Tam mě zajímá, hoši, je, jestli je extraliga nejsilnější za posledních x let, třeba 10. Co bys řekl, Michale? Určitě jsou v ní prachy a, a uvolnili se hráči po Evropě, takže, takže jsou tady jenom díky prachům. Kdyby se na ně nevytáhly peníze, tak tady nejsou. Je to skvělý vidět Lukáše Sedláka, je to skvělý vidět Filipa Chlapíka. Souhlas, že to bude... Já jsem říkal, že minulá sezona byla ta nejlepší a teďka ta je ještě dál. Bude ještě lepší. Kterého majitele bych chtěl jako fanoušek mít? z těch 14. Tak jako fanoušek. Ale víš, chale, chale, na první dobu. Já na první dobře. Jako fanoušek, je no, jako úplně jasný, že by to dětka. Protože teď ti koupí úplně všechno. Hmm. Michale, máš já bych se. zvolil teda Modera. Hmm. Já čekám, že základní část, tak to bude Pardubice Sparta, jeden z, a čekám, že Pardubice vyhrou v základní část. Hmm. A když se s ním na titul, jo, Tak jako tam já bych, jako hodně mluvil o kometě, která půjde jako ze spoda, moc to nebudeš čekat, nebo ona nebude asi úplně ze spoda, ale nebude se o ní mluvit tolik. A ten třinec tam prostě jako o něm taky musíš mluvit. Hmm. Spartá nebo Pardubice pro tebe třeba jako vítězství základní části? Základní část, jasně v Setínu teda... Tá, jasně. Rovná se Pardubice, pardon. <laughs> to je vlastně dobře zaskočil. Já myslím, že jako v první lize by to mohl být. Ne, Pardubice tý, rovná se v Setín. <laughs> úplně, pro mě to je naprostá paralela. No, je s těma úplně... Je to... je st... <laughs> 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 teda Hrst se od té doby trošku posunul a, a začal jo, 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 taky to začíná na V, že jo. to je tak nabitej kádr, tak nabitej jako finančně, že prostě je to tak strašně odskočený jako od všech ostatních. Letos že... ještě víc než No úplně hmm. jako brutál. A, a tam jako finále je povinnost a výhra je... 90% povinnost. Litvínov, když jsme u toho byli, tak to si pamatuju, že vždycky jsme přijeli jako hráči, nevím, jestli to funguje doteď, a tam zase zaparkuješ přímo před kabinou a je tam taková ta ulička u Zimáku a tam je třeba pět stánků. Jo, klobásy, a ty, ty, ty klobásy, ty ohromný ty, klobásy. Ty, to, jede ty to do kabiny prostě. A to hmm. bylo první, že jsme vyhodili věci do kabiny, nějak jsme to jako rozházeli a šli jsme za těma stánkařema, protože když jsme odjížděli, už většinou to měli zbalený a my jsme si rezervovali pro Poklady. co si přijde. Takže jako yes. ty jsi šel do zápasu naprosto spokojený, že zvěděl, že ty halušky, že ty halušky byly naší tam bylo všechno. Měj, takže Litvajs nejvíc, já to, já to já nejvíc, nejvíc tam jeď. Už jen týden rajského klidu bez hokeje, no a pak se nám celý ten moloch zase naplno rozjede a nablízkanější než kdy předtím. No a to můžeme říct samé i o zimáku, kde tady znovu vítáme hokejovou legendu Michala Mikesku. Čau Michal. Ahoj. A taky redakční legendu a no to tak je, Už tam nikdo brzdí, jiný moc nezbývá, brzdí, brzdí, jako kromě Bártiče, takže <laughs> Pavel Ryšavý, čau, vítám čau. tě tady. No a my jsme si vlastně říkali, že už místo toho, aby jsme tady měli, že, toho hokejového Laurela a Hardyho nebo Pata a Mata, tak teď jsme to aspoň jako v tom jednom případě pozvedli, takže bych řekl, jako není to úplně patera procházka, nebo nevím, něco podobného, aspoň jako Sherlock Holmes a Watson. Jako, Mikeská mat, jako myslíš, jo? Něco takového, dá se říct. Sherlock, kdo je vodcem? Vývody, to je hodně důležité. Ne, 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 směl, jako ale. tak samozřejmě jsem jako první sešty, že jsem tě jmenoval Mozart a Saliéry, hmm. Arnoš Blažej a cvach. Krajčo a Juchelka. <laughs> to ty vogo, meduza. Takže připrav se, Havlíček, jako, tak řeknu. Ale já to jsem si pak říkal, že to je moc přísný vůči tobě ten babiš, Tak jako, nebude. A vůči mě taky, hele. hele být rád, že tady z těch možností je to ještě ten Havlíček. Ja, já nechci jako. být Havlíček. Ne. <laughs> tak chceš Tam. být Alenka nebo jako něco ale, podobného? Ne. Úplně, úplně běž, <laughs> to opust. to Úplně, by, by se hezky fotil na pěkných místech, ale jo, zase. jo, jo, když se by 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 lehnul do hradu. na hradecký stadion by si mohl lehnout. Kamkoliv se Travička zelená, taková co by ti slušelo, když jsi tady ta modrá. No každopádně dneska vás čeká všechny preview hokejové sezony. Zhodnotíme si, jak je na tom všech 14 týmů v Extralize, kdo to vyhraje, kdo to nevyhraje, kdo to rozhodně nevyhraje a možná třeba taky se stoupí a spoustu dalšího. No a dneska mám opravdu delší přípravu než kdy předtím. Protože já jsem ji Martinovi poslal. Takže kdyby, jste, kdyby, vám přišlo, že jsem jako chytřejší než kdy předtím, tak, jsem to já. tak, <laughs> tak to je to úplný. jenom proto, že to všechno vykrádám Pavlově. A vzhledem k tomu, kolik tady toho všeho mám nachystaného, tak bych mohl možná mluvit stejně dlouho jako on. Ale nechám mluvit primárně vás dva, samozřejmě, protože i Michal si teda tady nachystal pořádnou přípravu. To už je jako jaký hokejový folpy, to je taky. Uh, tak minule jsem měl prázdný stůl, já jsem se styděl. Že, že, že no to a vezmeme to asi možná nejdřív jako takovým vůbec nejmou Mě zajímá, hoši, jestli je Extraliga nejsilnější za posledních x let, třeba 10. Co bys řekl, Michale? Určitě jsou v ní prachy a, a uvolnili se hráči po Evropě, takže, takže jsou tady jenom díky prachům. Kdyby se na ně nevytáhly peníze, tak tady nejsou. Ale určitě je... Uh, Extraliga velmi silná. Hmm. Jo, a já jsem rád, že ty peníze se na ně vytáhly, že ty hráče vidíme, že nejsou ve Švýcarsku, že jsou tady. Jako je to skvělý vidět Lukáše Sedlák, je to skvělý vidět Filipa Chlapíka, souhlas, že to bude. Já jsem říkal, že minulá sezona byla ta nejlepší a teďka ta je ještě dál, bude ještě lepší. Hmm. To jsem ti měl říct spíš jako hokejový Radek Bartoniček, jak se vždycky tak natěšený. Ne, Ale... ne hele, <laughs> s tím taky ne, to je taky trefa vedle. Rozhodli. Buďme pozitivní, přátelé, buďme pozitivní. Ano, ale tak ty jsi pozitivní. A nejsem, já budu plánuval. hodně negativní teďka. Budeš? No, no tak řekni mi, kterýho majitele bys chtěl jako fanoušek mít? Kterýho majitele bych chtěl jako fanoušek mít? Z těch 14. Tak jako fanoušek. Ale víš, ale... na první dobra. Já na první dobu. Jako fanoušek, no, jako fanoušek je úplně jasný, že by to dětka. Protože teď ti koupí úplně všechno. Hmm. Michale, já bych zvolil teda Modera. Zajímavá. volba proč? No tak podívejte se na kulturu třince. Mně se líbí ta kultura, prostě ten klub má jasné pravidla, funguje podle jasných pravidel, všichni jsou na to naučení, ať je to management, ať jsou to hráči, všechno tam prostě funguje tak, jak má, není to, není to žádná jako divočina. A, takže proto. Hmm. No a to je, jako je ten racionální pohled. Jako spolu toho fanouška, který zbožňuje takový ty velký jména, velký nákupy a, a ten hype, tak jako za mě ten Petr Dědek jako ten působí těch fanoušků tu totální euforii. Že? Teď si to vím, že v Pardubicích teďka byla autogramiáda, tam ti stála fronta, já nevím, kolik to bylo stovky metrů, v několik hodin lidí stáli, aby se jim hráči podepsali. To, tohle jsem třeba jako úplně nezajímal. Samozřejmě to souvisí s tím městem, protože Pardubice jsou Hacky bez pochyby. A od roku 2012 tam byla doma tem, doba temna, která teď evidentně končí na nějakou dobu a, a proto ty lidi to takhle berou. Hmm. Každopádně ty, který za sebou máš tu pardubickou minulost velkou, tak jako hráč... Koho by zvolil právě jako majitele? Taky vlastně Modera spíš než Petra Dětka? Tak beru to s odstupem, už hráč nejsem poměrně dlouho, takže, tak, takže takhle, ale je, jako hráč bych volil toho majitele, který mi dá největší smlouvu. A <laughs> Co budu, by byl asi Petr Dědek? A budu, vidět, a budu vidět, že mám vedle sebe ty nejlepší spoluhráče, se kterými můžu zvednout pohár. Hmm. Ta, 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 logika je naprosto jasná. Jasný. Jo, teď mluvíme s odstupem tady, tady u stolu. O tím vlastně míříme, kam půjde David Kričí patrně. Že jo, taky. Hmm. Buď to Třinec nebo Pardubic. <laughs> no vidíš, já jsem typoval Spartu. Ne? Fakt, jo. No, jo, jo. jo, on někde psal, že, by ho, že, že, ho nějak jako zajímá Praha nebo že se mu líbí Praha. V nějakém jeho rozhovoru jsem zase jako viděl slovo Praha, takový to klíčový slovo, že jo? A, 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 bude záležet, kde má kámoše. Ať jo. je to Třinec, Pardubice nebo Sparta, tak všichni, všichni podle mě budou, budou nahoře budou útočit na, na nejlepší pozice a jestli tam bude mít nějakého svého kámoše, se kterým si to bude jako ťuknout, aby se rozehrál, to už, to už je věc, kterou my tady odsaď hmm. asi neodsoudíme. Je fakt, že mi k tomu Davidu Krejčímu ta Praha nějakým způsobem sedí, protože on vlastně pořád není, jako jasně, že to je obrovská česká hokejová legenda, ale v tom českém prostředí si myslím, že není tak zafixovaný jako svýho času kvůli Nagánu spousta jiných velkých hvězd, přitom zase mu má tak jako neskutečnou kariéru a přijde mi, že v nějakým regionálním klubu by se ta aura té legendy vlastně jako hůř v úvozovkách budovala, tak jak to vlastně bylo v té Olomouci, to ale vlastně v Třinci. roli už je splnil. Přesně, jakože to by se vlastně hůř budovalo, než v nějakém opravdu jako velkém klubu toho republikového významu, což ta Sparta nebo i ty Pardubice by vlastně asi tak nějak jako souhlasilo. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. to, Sparta, taky. to je dobrá, to je dobrý tip. No, kdo podle vás vyhrál přistupovou trofej? nebo já? Oh, těžký. Za mě, já, se, my jsme se o tom bavili s Ondrou Kuchařem. Mm. A to byl tý... vlastně jeden z našich posledních dílů jo. a ten, myslíš, že se mě... to jako změnilo za tu dobu? Ale když se o tom hodně přemýšlíš a vidíš tu přípravu, jak se vyvíjí, jak se ty hráči do sebe sedají, tak já si furt myslím, že Kometa to trfila úplně skvěle, mm. ale vytáhl bych tam ještě Budějovice. Kometa, Budějky, 13 takhle. Tyhle ty tři vyhnal. Není o tom žádných sporů. Kdo to ale podle vás vyhraje celý? Jo, ty jdeš teda od těžkých. Jako já myslel, že se kouknu na ty tý týmy teďka. A ty se ptáš na základní část nebo na, na finále? Jako jak úplně? jsem celý, ale dobře, tak dejme základní část, ať uh, si necháme nějaký plot twist na Já tam mám dva takový, jo. Hele, já bych to fakt jako dělil, že podle mě, já čekám, že základní část, tak to bude Pardubice Sparta, jeden, a čekám, že Pardubice vyhrou základní část. Hmm. A když se s ním ptám na titul, jo, tak jako tam já bych jako hodně mluvil o kometě, která půjde jako ze spoda, moc to nebudeš čekat, nebo ona nebude asi úplně ze spoda, ale nebude se o ní mluvit tolik. A ten třinec tam prostě jako o něm taky musíš mluvit. Hmm. Jako tam, jako ty, za mě ty jejich šance najednou tam začnou hrozně stoupat. Spartá hmm. Sparta nebo Pardubice pro tebe třeba jako vítězství základní část? Základní část, jasně v Setínu. Teda... Ta, jasně. Rovná se Pardubice, pardon. <laughs> to je, je, je vlastně dobře zaskočil. Já myslím, že jako v první lize by to mohl být. Ne, Pardubice tým, rovná se v Setín. <laughs> úplně pro mě to je naprostá paralela. No, je, to úplně, je to, úplně, je to Je to teda Hrstvalášek se u té doby trošku posunul a, a začal jo, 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 taky to začíná trošku. na V, že jo? <laughs> <laughs> to je fakt. <laughs> <laughs> to je pravda. No dobrá, tak my vlastně pojedeme v pořadí, podle kterého jsou ty kluby seřazený do uh, guidu, který máme nachystaný v sportmagazínu před začátkem extraligy. Ten vychází příští pátek. To je prosím vás 13. 15. 15. 15. Je to tak správně, to říkám. A seřadilo to co, prosím tě. Se, seřadilo to co a kdo? Adam Papoušek, náš analytik, který má svůj, svůj model. To jako ne, že bych chtěl Adamu Papouškovi, když už jako vás tady, tak trošku ne, dávám, tebe Adam, teda hlavně, no, jako, no, vlastně jo, tak ne, ještě ne, dokonce Adamovi říkat středním rodem, ne, tak to by bylo jako hodně no, se to vrátí, tvrdý. Vrátí se dětí. Já si myslím, jako to je jednoznačně. Já jsem do té přípravy ten schválně pár chyb, jo? Aby se <laughs> Schválně, jestli to poznáš, jo? A pak, pak tě v tom, pak tě v tom vyráchám. Já chci být lakonický. Já čekám, jedno, ve kterém díle začne, začne rejt do mě, jako ještě je furt ostýchalej, krásně ostýchalej, to, se mi líbí, <laughs> ještě na ty mazáky musím být trošku, než se rozčílím, a, a on, Adam má svůj model v 10 000 simulací na simula výsledky, protože on do toho zadal uh, soupisky nebo takhle ideální sestavy. To je já, když by bylo 8 a dělal jsem si tu sám, že... fantazie, veď takovou nějakou, nebo manažera si dělal. Jsem tak jsem si dělal českou hokejovou ligu a psal, jsem si to dosešit. Tak, tak, tak prostě... A tehdy jsem měl radši hokej, okay, A než tam štodbal, s tím strávil prostě hrozný noce a, a dlouho, dlouze s, s, mašinou na tom pracovali. Můžem, můžem modelu dát nějaký jméno, můžem třeba říkat... Komodor třeba. <laughs> Komodor, dobře, tak Komodor předpovídá, uh, udělal pořadí, body a 1 z co tam nasázel. Takže začneme od té 14 jdem, jdem do něj. a Komodor, si i podle vás to typnul správně s kladnem. Tady mám z Pavlovy přípravy: neexistuje jediný rozumný důvod, proč by nemělo být poslední. Tak Michale, řekni mi třeba jeden takový rozumný důvod, jestli ho nacházíš. Nenacházím. Bohužel, bohužel, odešel jim Kubík, 36 bodů, Indrák, 18 bodů přišel Frolda, ano, super, perfektní minulost, ještě furt jako není, není až tak starý, takže může do toho promluvit nějakým způsobem, ale, ale podle, mě, podle mě ne, podle mě prostě to bude zase o tom, co tam urve plekanec, jo, ten, ten si asi hodně zahraje, ten, ten toho bude mít na bedrech jako kotel a nevidím ten důvod, ty, ty, ty posily mě prostě o tom mm. jako nepřesvědčují. Mm. Když si vezmeš, že Tomáš Plekanec z minulých sezóní měl 49 bodů, byl třetí nejproduktivnější hráč extraligy, tak si řekneš, asi víc to nejde. Jako víc už udělat on nemůže, že? Nemůže. Jo? A to kladno nemá kam mířit jako dál, protože je to je založení na starších hráčích, kteří si ti prostě nezlepšujou, jako nevidím jako jediný důvod, proč ten tým by měl být lepší. Jako máš tam super hráče, který, u kterých čekáš potenciál, třeba Ticháček, výborný, talentovaný obránce, ale minulou sezonu fakt neměl dobrou a říkáš si, jako jestli, v tom sezonu, jestli v tom kladně se ty hráči fakt můžou zlepšit. Hmm. Ja, Otakar Vejvoda ten pracoval dlouho ve Švédsku s mladými hráči, takže si říkáš, Otakar Vejvoda by měl umět tyhle, tyhle hráče zlepšovat, ale otázka je, jestli nakladně je to prostředí vhodné na to, aby se ti tam tyhle hráči rozvíjeli. Já si jako to ne... v té mládeži myslíš. No, ta mládež, ta... Ta, ta, není, to je mrtvá jako v tuhle chvíli, to je, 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 zlo, to se fakt jako nepovedlo. Já tam jako fakt ten jediný důvod, aby kladno se zachránilo je, že nevím, že v Boleslavi budou mít půl roku úplavit nebo něco takového. Jo? Ta já nevidím tam jako prostě bou... První, zachránilo, první poču, jako se mědalo... že počkej, zachránilo vyloženě nebo i tu barážku, je tak, hmm, baráž, protože to zvládne? baráž se asi zvládne, hmm. to jo, ale to je takový přežívání v tom kladně a furt cítím, že to nějak jako uplácáš, abys to, jako do dalšího roku zase nějak jako zmatlal. Třeba Bou, ten byl v tom prvním roce, když přišel, tak byl úplně úžasný. V minulém roce už byl špatný. I ten hmm. Bou šel dolů. Teďka čekám, že ho přechytá Adam Brýzgala, což je taky takový lehký pozitivum, že se tam něco jako rodí, ale jinak, nevím, třeba Jaromír Pitlík, taky to je přesně ty hráče, který na tom kladně, že od něj čekal mnohem víc. A není to tam. Hmm. Myslím, že to kladno může už dohnat třeba i v konfrontaci s potenciálně třeba s Línem nebo Setínem, když by šel do baráže? Já nevím, tam jsou furt, ta baráž je furt tak nastavená jako pro extraligu, že, že, je to extrémně těžký. Jako samozřejmě můžou to udělat, jak v Setín, tak zlín, že ho poruba dlouhodobě, jako se o to snaží, ale, ale extraligový, jako ten, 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 poslední tým má tak obrovskou výhodu, že, že je, to, je to velmi složitý. Hmm. Že se to tam úplně čistě na tu první ligu, vím, že teď se bavíme o, o extralize, ale který klub z první ligy se tobě nejvíc líbí, jako jak funguje. To je třeba, to jasný. To je, ty mě asi kam budeš mířit. Tak, já asi nemusím odpovídat. No, je, je, to, je to, zase o tom, že jo, ve Vsetíně jsou dobrý podmínky jako pro hráče, ve Zlíně jsou asi dobré podmínky, že furt se snaží držet ty extra ligy, ale, ale, jako když teda Pavel zmínil tu Třebíč, jo, tak, tak tam je za málo peněz jako extrémně hodně muziky. Hmm. Jo, je to, mám balej rodinný klub, nesrovnáš ne to s těma dle, jako fůvozovká gigantama, hmm. jako je v Setína takže, hmm. takže to, tohle nebudu úplně hodnotit, aby hmm. to nevyznělo. Jasně, jako. jasně, jasně, rozumím. No, e, každopádně přesunem se dál. E, Plzeň, podle toho, Komodoru tedy skončí 13. což možná pro někoho může být takový zklamání, protože je to jeden z těch klubů, který dávají šanci mladým hráčům a mohlo by třeba být na ně zajímavý se koukat mimo tu špičku asi, dá se to takhle říct, Pavle? Hmm, jo, určitě ty lidi na ně budou zvědaví na Plzeň, protože každý bude chtít vidět Adamo Benáka a Adamo Jiříčka, že oba hráči, který jsou silně pod U18 a Uh, Jiříček poje na draft teď, Benák za, za rukašpak zase. Michale, vlastně budou hrát oba dva, podle tebe? Uh, Jiřu bych tam určitě dál. Jiřa, Jiřa, si myslím, že je už jako v pohodě. Je vysoký, skvěle bruslí, už má jako postavu. Ano, samozřejmě silově to ještě není, ale, ale myslím si, že ten si to obhají. Mm. No, u Benyho jsem hm, hlavou stoprocentně, protože má myšlenky jako top hráče extraligového, ale, ale ještě je prostě jakoby malej a, a, tam bych se trošku bál nějakého zranění, když se na něm někdo sveze. No. Na, na, druhou stranu vlastně ono, že jo, je třeba ve fotbale, ale vidíme to i v hokeji, že, že, jako fakt hodně šikovní a chytrý hráči jsou třeba malí, nebo hmm. protože to prostě musí nějakým způsobem a získat jinak ty dovednosti a prostě musí o tom jako víc přemýšlet, jak třeba tuhle tu, tenhle se nedostatek dohnat jinde, tak možná mu to vlastně může jako prospět vlastně v rámci toho vývoje, teoreticky, kdybychom to takhle chtěli vidět. Je skvělé, uvidíme, co, co se stane v realitě. Hmm. Sorry, že jsem tě do toho skočil, každopádně jsem se musel zeptat. Ne, na tady, ne, já jsem třeba tom, to je jako asi nejzajímavější téma jo, v souvislosti Plzní. Já jsem třeba na tohle zvědavej, jako, už jsem si říkal na tom Hlinkově, když jsem ho viděl, já si pamatuju ještě fakt z finále do Rostanické já jsem se podíval v Třinci a jako von a titlbach, prostě Všim jsem si jich jako během prvního střídání koukneš na let a vidíš tohle, jo? že dominují na půku, že jsou fakt jako silný a říkal jsem si, ty jo, teď jsem zvědavý, jak tenhle ten Mrňous uspěje proti tomu, když přijdou ty velký Kanaděni, který fakt, ta Kanada hodně dohrává ty souboje, ty kluci jsou narostlí hmm. a říkal jsem si, ty jo, a on to měl načtený, on jako fakt jak je chytrej, tak ty puky dával dobře, aby ho nikdo nechytil u toho mantinelu, fakt ty situace výborně zvládal. A teďka stejně jsem zíravej, jak jako si poradí za s tím dospělým hokem, kde ty dospělí chlapi jsou, ještě větší jsou zkušený, jo? já, já třeba si myslím, že pokud je chytrý, tak určitě se nebude pouštět do nějakých takových těch dívočáren okolo Mantinelu. Prostě ty puky bude hrát třeba jednodušeji, než jsme viděli na, na Hlinka Gresky kapu třeba. Hmm. Každopádně Plzeň podle toho datového modelu 13. Podle vás taky bude spíš jako v těch spodních patrech? Bude ve spodních patrech, ale já bych ji viděl třeba 11-12. Hmm. V dobrým případě 10, vejšné. Mm -hmm. mm, jo, jo. Uh, taky čekám, že se tam led nějak bude pohybovat. A uh, já jsem třeba zvědavý na tam dobrý, že oni uh, přivedli podle mě Kubulva, to je takový vždycky, když si ten navrátilec, takový ten odchovan vrátí, tak tam přinese do toho klubu něco dalšího takového. To je takový ten, tak takový ten typ, který fakt nemáš rád, jako když tam je lev a, a, a se budou tam spolu tyhle hráči, tak to bude blbý pro ty soupeře. Ale já jsem třeba hodně zvědavý na, na uh, Luka Edema, který měl dřív fakt takovou jako pověst jako velkého talentu, že míří do NHL, neklaplo to, dobrý, stane se, byl v Německu v top klubu v Mannheimu, tam byly tři sezony a pak mě právě přijde divný, což bych se jako bál, že každý rok střídal klub, že teďka vlastně to je pátý rok po sobě, kdy je v jiném klubu, jo, jako to mě úplně jako nesedí, jako víš, když jsi jako dobrý, tak si tě někde nechaj, nebo chceš někde zůstat a, a tohle je takový, ne, co myslíš ty? Jo, jo, jestli seš Vyčičný každý rok jinde, jestli seš každý rok indé, tak, tak buď prostě jdeš jako za kariérou, protože ti někde nabízejí víc peněz a vždycky přeskočíš jako za nějakým drobákem, anebo je tam vy, ten vykřičník, co říkáš ty. No. Mě spíš úplně úplně bude, jak se chytí hlava, že jo, který okay. ho přivedli, protože je to mladý kluk. No, nebranka, že takže, tak, to branka, dva je mladý. Pavlát to Jo, ale, ale Pavlát už jako je dobrá dvojka. Měl, loni měl 91,3, což je dobrý číslo, takže, takže dvojka je určitě dobrá. A, a bude o to, jak se chytí hlava, že jo, který hmm. musí nahradit prostě jasnou jedničku. Já Podle mě pozemně rozvojový tým, rozvojový tým, že o jo, jo. kodítek, který měl životní sezónu, odešel a teď jde o to, že měl podobné body jako Kuba Lev, měl o kousek míň, jestli ten, je ten Lev bude ještě furt na vzestupný tendenci a tu plzeň potáhne, hmm. jo, protože Mertlik už přece jenom 37 tam minulá nečekáš, sezóna bude. nebyla nic moc, hmm. tak tak uvidíme, jestli bude nějaký vzepětí ještě na starý kolena, jo, ale už by to měli uh, převzít mladý, protože je to tým pro mladý, takže tam máš Hrabíka, máš tam, jak se jmenuje, Holešinský, Holešinský. Jo. jo. tyhle ty kluci by měli, že už teďka byli jakoby nahoře v bodování, tak teď by to měli v úvozovkách s tím šlejzem, jsem, by to měli ovládnout ten tým. A ten jsem zvědavý na, na Dujsíka, který přišel s Lomouce ještě a ten tam měl fakt velmi dobrou sezonu, tam jako, že rost a tam hodně ty hráči rostou vedle, vedle Jiří Ondruška. A, a dusí taky s někým dostal na tu úroveň. Já jsem zjistil, jak, jak, bude hrát jako bez něj, když, když ho nebude mít u sebe. A jako působila mě právě hrozně dobře a jsem fakt se těším na to, jestli ukáže, že, že dovede hrát jinde než, než ty Olomouci. Hmm. U něj je dobrý, že je pohyblivý. Hmm. Že to není stoják, ale, ale Dujsa je, je, je bruslivý, vohebný, obratný, takže si myslím, že, že, to je ten typ, jako který teď jako frčí. No. Mně hmm. se líbilo to, jak jste mi odpovídali na to, proč koukat na Plzeň, tak možná to můžeme takhle odbouchnout do každého týmu, že si řekneme teda jako první věc, proč na ně koukat. A Komodor nám vyplivil jako 12. tým Mladou Boleslav. Tak Michale, proč koukat zrovna na bruslařský klub? No, to je těžká otázka. Loni měli fakt špatnou sezónu a Letos vyměnili vlastně první dva útoky. Jo? Takže pro mě Boleslav bude strašně jako záhadná, co se s ní stane. Nečitelná. Bude hrozně nečitelná. A podle mě až někdy v listopadu budu, budu schopný říct, jako. Uh, jak to teda jak s tou Boleslaví vypadá. Takže jako. vlastně proto nemyslím že abyste vůbec pochopili, nemysl... Přesně tak, přesně tak. Je to <laughs> záhadný seriál. <laughs> ne, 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 ne. ne. Takový Akta uh, X český hokej. Bude to hrozně složitý, tak vrací se Skalický, že jo, hmm. který tam udělal jako hrozně dobrou jakoby sezónu. Teďka... Ale špatný sezóní zase, že jde zpátky. Teď měl, teď měl fakt špatnou sezónu, takže teď zase záhada. Jo, kezdí, ke zdi, bude to takhle, nebo bude to takhle, že jo, teď koupili, koupili toho to 38 letého borce, který má super čísla, jo? a teď jde o to, jak on to tady jakoby mm. pochopí, jak, jak, mu to tady půjde, změna v 38 není úplně jak jako... vezme, to Česko, jsi no, no si jdeš vyprdět, nebo fakt tak. jako makat ještě víc. No, takže, takže jestli ty čísla potvrdí, no, obrovská záhada. Pro diváky jenom říkám, že bingo Pavla Rešového vyprdět se na ledě, i v dalším díle to padlo, takže jsem, jsem rád. Jako. Já jsem to už nikdy řekl. Bohužel já mám drinking game jenom s kafem dneska, zatím kde 9 ráno, takže nemůžu tam dát nic ostřejšího. Ale... Počkej, počkej. Jo, je to voda dobrý. Je to dobrý. Je to dobrý, nejsme ve setíně. Ale, nebo na Vsetíně, abych byl správný. Ty říkáš ta Třebíč teda mimochodem, jo? No jasně, ta Olomouc, ta Třebíč. No to jo, já jsem si vždycky říkal, že ten Třebíč. Nemáš za co? Ten třebíč, no, jo. Dobrý. Taky bych a ještě třebič. teda jako úplně zpětně, tak měl jsem říct Bada Spencer a Terence Hill. A mimochodem s tím bys byl v populární v Maďarsku, tady s tím tričkem. Tak v se... Maďarsku? No, tam je to něco jak Louis Define nebo fakt? Chalupáři, tam to neustále dávají celý léto tady ty filmy. <laughs> je to fakt? A počkej, až tam přijde Emma Smetana. Tě, to... Jo, jo, jo. jo. Tam jsem mohl, jako, nechtěl jsem vám říct, dávat toho, tu Elišku a Damiana, to jsem si říkal, že už by bylo moc krutý na <laughs> um, no dobrý, tak ty jsi tady pár důvodů, proč koukat na bolku napsal. Tři? Já mám tři. Určitě jeden je Juhamaty Altonen, protože jsi na ní opravdu zvědavý, jak říkal Michal. Je to sice podle Elit Prospect, ale už to není úplně Elit prospect. Ale je, je to fakt hráč s nějakou historií a přesně si zvědavý, jak, jak bude působit, jak bude pracovat, jako čeká, že sem přinese něco takového jiného. Jo? Že, že i tu bolku třeba poznese, třeba. Prostě seš na to zvědavý. X. Pak jsou Pak druhá věc jsou hezký drezy, protože já prostě mám rád tu zelenou. Jako. E -fakt. To, je, to je krásný, na bolku se koukáš, ta zelená působí je hezky na oči, že jo. Prostě zelená je fajn, takže bolka mm. v zeleným top. Mm. A pak pozor, do tiskáče vždycky dávali zákusky to je taky velmi dobrá věc, jo. Takže kvůli tomu se vyplatí jezdit do Polky. Kde mají nejlepší občasovní v Českáři. No bolže, protože tam dávají zákusky. No tak dobře, tak já třeba nejsem úplně na sladký, tak když bych nebyl na sladký, tak tak. Kam, občer, tím, hradec. Hradec, Hradec. Jo. hradec. To je, je fakt jako špička. A oni ty novináři tam moc nelezou, na nechápu proč. Tam je normální kávovar pak ti tam tak přinesou. Tak na fotbale máš všude, ty No do... tady ne, na hokej, to, ta, ta je takový těžší tohle, to, ta, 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 tam, ti tam, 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 ti nerozmazluju. A tam máš kávu a tam si uděláš kávičku, sendviček si pěkně dáš, a jako. Hradci jsou o tebe starají. No začnu o tom přemýšlet. Předílko nebo stehínko, když chyběl. Chmou, chyběl. Ano, chyběl. Chyběl. ano, přesně tak, přesně tak. Je, to byl že jsem vždycky miloval, že jo. Něco napsali, něco napsali, že jsem hrál hrozně. No, Počkej, ty jako chci říct, já píšu kvůli už vanci, jo pozor, pozor, Já chodím celou dobu na tribunu a tady trávím jen po zápasovou seanci a chodím na kafe o přestávkách. Já myslím, že to to ten je... klub těm novinářům dával jenom proto, aby vám potom mohl říkat, jako, jak jo, to, to vyjde. Jako. <laughs> tak možná to mělo tady ten smysl celou dobu. A dobře. Kusky, no jsou dobrý. dobrý. No, já si pamatuju, jak Ondra Kuchař jednou z minulých dílů Zimáku říkal, že se mu tam strašně líbí ten výhled v Bolce. Hmm. Ještě. No, to je malý staďáček a tam jako vidíš vody všade, vidíš krásně. Hmm. Tam to je jako a, a slyšíš a všechno, jako, jsi prostě tak jako v centru dění. Tam je taková ta lávka, ne? Podle mě jako pro novináře to správně to, no, tak jako... to není lávka úplně. Ne? To si, ne. Tak si to no, sedíš nad střídačkama, vej, tam je no, taková no, jako no. sezení. Tam, tam jako... je dobrý, že ti nikdo nevadí ve výhledu, že tam nikdo není, že jo? Takže ti tam nepřejdou žádný diváci před ale jako třeba vážně, já jsem zvědavý na jednu věc, ještě na progres Aleše Čecha. Já mám rád ty malý hráče, takže já jako sleduju. A Aleš byl fakt výborný na posledním mistrovství světa do 20 let. Tam jako udělal fakt progres od toho minulého letního, že jako tam jsem si říkal, že hodně jako riskoval, dělal takový dost chyb. Teďka se zvednul a hrál fakt dobře. A v tuhle chvíli na tom dalším mistrovství světa by měl patřit fakt mezi ty lídry české obrany už jo. Hmm. A s Tomášem Homarou. A... a, ty jsi, jsi tak zatvářil, ale Michale. U toho. Ne? U čeho? U toho Aleše Čecha. Ne, ne, vůbec ne, vůbec ne. Já tady jako, poslouchám Damiana, jak to krásně popisuje. <laughs> tak To jsem rád, že Elíška mlčí zatím. <laughs> že se do ní nepustila. A, a no a prostě on tam trénuje Jiří takže já čekám, že jako ten ho sice už netrénuje dvacítku, ale jako já si myslím, že ho bude chtít jako nějak nachystat, připravit ví o něm, takže... Jo. Takže ale 12. místo je podle vás přiléhat. Jo, tam, já si myslím, že se tam někde v okolo budou motat. Že třeba čtyři roky dozadu by s tímhle týmem mohli být v top 7, ale mm. tím, jak se ta extralika posunula, tak si myslím, že první půlka to nebude. Nechalé. Boleslav má nejhorší uh, zakončení, nejhorší jako Jo, to, to využívání šancí a všechno, a, a, a ty nejlepší jim odešly. Takže, takže já si myslím, že v tomhle si nepolepšili a, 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 a veš to prostě nevidím. No. Mm, mm. no dobrý, tak Komodor zatím koukám to trefuje docela dobře. Není špatný Komodor, si myslím. Co kohouti zakokrhají vítězně dostatečně na to, aby skončili 11. Co myslíš? Za mě rozhodně ne. To je, to je jediný, kde, kde asi řeknu, že si někdo pohorší já bych viděl Olmik uh, těsně nad Kladnem. A to je ono. To je každou sezonu, ta Olomoucí každý vidí dole a ona vždycky vyleze nahoru. Jako bez debat. Vůbec se mi to neříká lehce, protože jsem jako nováček v tomhle, ale, ale prostě odešel jim Káňák, který tu produktivitu jasně táhne. Odešel Dusík, mm -hmm. že jo, který prostě byl na ty přesilovky spolu s Ondruškem a tak dále, tak dále. Byl to takový ten ofenzivní a, a, a přišel Aron Chmělevský, že jo, který není úplně jakoby super, jako v bodech, Není, ale v té Olmouci, tam je ta Olmouc, že tam se ty, jo, ty hráči Samozřejmě, Najednou, samozřejmě. tam ale, 18 gůl, Ale koukat. vem si Ondrušek, 37 let, nahodil, jo, tam to 35 let, Knotek, 35 let. Je to takový jako tak jo, jo se chodí ono, to, tak jo, já si myslím, že, že prostě v mých očích se to jako bude lámat a trhat to, to ucho. No. Ale zase třeba Bambula s navrátilem. Jakoby... Navrátil by měl by hvězda toho jo, týmu. Podle mě by, by letos měl, měl být by prostě bych hvězda, fakt dávat vězda, ty prostě góly. Prostě ten, prostě na, ten ramenáč velký prostě najednou by to tam měl sypat. Jo. Hmm, hmm. A ještě možná, když jsme mluvili zákusku, já jsem se koukal, abych byl nadšený, kdyby v Olmocích chytal Dominik Fergál jako, ten ten, ten, ten prostě musí dostat prostor nějakým způsobem. A to by měl spíš teda ve setině jako, nebo na setině. Na Vsetíně, no ale prostě patří Lomouci. Já myslím, řekne, dobrání, že, je dobrý, dobrý, že ty zákusky tam nemusí mít v lednici, že stačí je vyndat jenom do haly. Že jo? Je to, tam může mít nanuky takhle položený na stole normálně <laughs> přesný, a v klidu. Přesně, přesně. No, e, každopádně proč teda koukat na Olomouc? Je tam něco jako... No, jestli dobrý, se to zase povede a zase překvapí. Jo. Jo. Jaz si tukaj, no, ja, on drušek čvrček. Tak já mám rád takový ty ranaře, takový ty, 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 ty starý typky, který... Je to takový old school prostě, jako jo, celkově ta Olomouc. I tou arénou, jako je tím způsobem hokej. Tohle čekáš od nich, tak přesně, když, když si čteš, co oni říkají, tak prostě od nás to meta bojovnost, jako tam nečekáš nic jako jiného. Víš, co dostaneš a ono to přijde. Hmm. Takže když na to, byste zpačí, prostě byli přesycený NHL tou ofenzivní smrští, tak prostě si zapnete jako... Vemte, si, péř, ne, vemte si, péřovku ne, <laughs> si a jděte do plech No, já, já bych neřekl, že mám old school tukla hokej. Tukla. Já bych neřekl pojetí ne. hokej old school, to ne. Mně se, jako jako se líbí vývoj Olomouce. Mm Mně -hmm. líbí vývoj Olomouce. Ten hokej je, je fajn, ale prostě ten, ten, ten materiál jako stárne. Jo. A, a už to prostě nebude tomu tempu, jako co je potřeba, se myslím, stačit. Takže ne old school pojetím hry, ale ne. tím, že tam, jako to old school ano, prostředí šíš. tam máš. Jako fakticky. Jako, ne, jasně, jako, tak jsem to myslel. to myslel, trošku. Dobře, no. Desátý vary, a to mi přijde docela jako zajímavý, protože Vary jsme měli dost často takový potácivý na hraně v těch posledních sezónách, ale začali se zvedat. Peníze tam jsou. Jsou tam peníze? Co? Protože to je jasný důkaz toho, že oni udrželi Černocha s Beránkem po minulé sezóně. Kdyby to byly ty starý Vary, tak Černocha s Beránkem vyfoukla, nevím, Sparta, uh, v Pardubice, Kometa, otáhli je pryč. A jak to, že jsou zrovna ve varech e, prachy? Protože víme, že ten kraj jako není zrovna úplně nejbohatší a ty investice, které do toho klubu šly... Tak... Mm. To je nové... ne, nejí... Jako to, to, to vím, ale jako, no, že není to, jakým no, způsobem vám... k tomu přistupuje, ale víš? Mně se líbí, že k tomu přistupuje tak jako zdravě, že jako nepřišel s tím, že přijdu do Karlovy varů a nakoupím, co vidím. Jako je, ty nákupy jsou takový fakt hodně umírněný a zajímavý, že třeba jako když přitáhneš Dominika Frodla do brány, tak to je jako super. Přitáhnu si jasnou jedničku na několik let. A, a, myslím si, že třeba i ten Kangas, Kangas, Niemi, to je úplně jako jiný případ než ten Altone. Není to takový jméno, ale přivedli hráče, který by měl být na vrcholu. Který by měl být ten produktivní lídr. Hmm. Takže jako dává mě to hlavu patu docela tam. Michale, proč koukat na Vary? Pro mě, pro mě odchody, příchody jsou stejně, protože odešel Koblasa s Beránkem, a ne, s kohoutem, Ježíš Maria, no, zvíře jako zvíře, no, tak v, pardon, odešel Koblasa s kohoutem, přišel Kanga s nimi s Cetterbergem, i když Cetterberg byl v druhý švédský. Tam no, je to otazníček. ale přijde mi to plus minus, jakoby s, s tím letím a bude, bude Frodl. Jak, jak, se prostě bude dařit Frodlikovi, tak, tak to, to, si myslím, že může být jako game changer. Buď budou v mojich očích tam, kde byly Loni, skončili podle mě devátý Loni, hmm. tak budou někde zase o jedno místo někde se tam jakoby motat. Jestli bude Frodo čarovat, na což určitě jako má, tak, tak se můžou třeba od dvě vyhoupnout. Hmm. Ještě je otázka, že v tom posledním přípraváku, Dřevorubec, Klencký, Jack Dochin, tam trošku si podal Kanga Siniemiho, což, což jako odstoupil, nedohrál. Tak jako doufám, že se mu nic nestalo, aby ale mohl nastoupit na začátku sezóny, snad bude jako v cajku. No ale tam je taky zajímavý želízko od těch iskra, jak zase, mladší hráč trošku. A minulou sezonu měl fakt skvělou, jako první ročník, a to je vždycky těžký potvrdit ten druhý, aby fakt ukázal, že, že to tam je. A mně se hrozně líbí ten přístup toho klubu, že oni s ním prodloužili smlouvu ještě dřív, než mu ta smlouva skončila, Hmm. A přesně jako s tou vizí, jako chceš studovat, my tě podpoříme. Jako podporuje ho v tom, že k lidem mu řekli, že jestli půjdeš na soukromou vysokou školu, my ti zaplatíme soukromou vysokou školu. Jako takový netradiční přístup bych řekl ale líbí se mi. Hmm. Um, když se dostaneme dál, podle komodoru bude devátý Litvínov. No tady se seknul Komodor. Tady se seknul? <laughs> podle tebe taky Michale se seknul, jakože je má příliš nízko? Devátý je hrozně vysoko na Litvajs. Teďka, teďka to přichází. Teďka <laughs> tak je konečně to tady, tady máme duel, tak jen, pánové. No tak, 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 tak pojďme, tak pojďme, uh, pojďme si teda říct. Uh, proč ty si myslíš, že by měl být Litvínov nahoře? A začnu asi tady od zkušenějšího Michala. Proč by zase Litvínov jako neměl být? tak vysvěděl. Já nevím. Tak mají golmany, že jo? Tomek se zajíčkem, jako nechci říct, že jsou špatní, chraň pámbu. Zajíček měl dobrou sezónu v loni, že ho vystřelil, bylo, bylo ho jako všude plno, jako v médiích a na Sockách, takže jako super. Ale nevím, jestli to je dvojčka, jako která by tě měla vytáhnout, jako na, na sedmý, osmý místo. Jako ne, nevím, nejsem si jistý. V obraně, obrana je normální, nevidím tam jako žádný úplně zázrak, že bych měl říct, jako jo, tenhle borec udělá jako 40 bodů a, a bude prostě jako dominantní v rámci extraligy a vytáhne ten klub vejš. No a potom je zase útok, ve kterým prostě jim odešli všichni nejlepší a nejproduktivnější hráči. Takže zase já jsem si to vypsal, statisticky jim odešlo 123 bodů. to je, to je randál. Hmm. Jo, a teď tím přišel Kobli, 29, přišel David Kaše, 14, přišel Baránek, 15 bodů. Já to tady mám napsaný, Ondra Kaše by v mých očích musel udělat 65 plus bodů, aby se to prostě jakoby nahradilo. Aby se to vůbec nahradilo. Takže podle mě jsou jako v deficitu. No vidíš. A ty zapomněl na to, že já furt říkám, že tam přijde ještě Lime Kirk, který ho oni dělají, takže tím pádem jako bude stačit, když Kirk a, a, Kaše udělají každý 40 bodů, což je naprosto hratelný. A jsme tam. Myslíš, že Kirk bude taky jako obrovská trefa v tomhle tom? Hrozná. Já věřím, že jo. A to, hráč, který bych v Extralize chtěl vidět, Litvinov se o něj zajímá a tam to jen, jestli jsem dobře pochopil, drhne trošku na tom, aby se a, ukončila jeho smlouva s Arizonou, protože on a, by měl být na farmě, tam zase se natlačí další mladí hráči a on už jako není zase tak úplně mladý, takže on by neměl místo v těch prvních dvou lineách, takže tam by mu třeba taky mohla hrozit East Coast nebo, nebo nižší role v což je blbě. Podle mě to je fakt jako hodně zajímavý na standardní hráč. A No, každopádně jako... teď vlastně bavíme se o tom, co Michal říkal, že by Litvínov tady tím furt měl vyvážit to, co ztratil. A co ho teda posune nahoru? No, no Ondřej že. Protože to je reálně to je hráč, který je do prvních dvou pětek v NHL, když je zdravý. To je, to je, podle mě to je úplně bez debat. Jo? Totální na standard. A i co tak jako poslouchám, borec, který si tam uřídí tu kabinu, což jako mě v tom Litvínově tak nějak jako, jako chybělo, že tam bude někdo, kdo tomu dá ten řád zevnitř. A Uh, jasně, tam se u ní otřesy mozku a, a, další zdravotní problémy, že, který se prostě na ní lepěj. Ale zase na druhou stranu, s tímhle přicházel jsem i Peter Müller. Že těžký otřes mozku a, a najednou odešel do Evropy s tím, že tady máš to hřiště širší, není ta hra tak kontaktní, no a má problém s otřesem mozku? Mm, na druhou stranu, jako jiná věc je, že samozřejmě jsou tam i další ty zdravotní problémy, jak si říkal, a je otázka, jestli jako vůbec on říká, že bude hrát dostatek zápasů za Litvínov i v té extralize. Myslíš si, že když jde teďka vlastně o úroveň dolů že, do extraligy, tak že by mu to mohlo zdravotně pomoct a že by mohl víc držet? Netuším. Většinou se demodicky se říkalo, že čím nižší ligu hraješ, tím je to pro tebe horší, protože to je méně čitelný, jako protože tam lidi dělají nepředvídatelné věci. Jo. Jo, každý je, je, ano, prostě... přesně tak, takže, takže vylítneš v soutěž až tříníš, a najednou řekneš, co, co tady ten porec dělá, tady vůbec nemá být, jako, jo, takže ti to může naopak překvapit, takže hmm. a regenerace říkali, ačkej, a Tohle by si říkal, když hrát za chodí, bylo za Zase jako, fur, fur, <laughs> myslím, fur de, si, že furt, furt, to... dolů, jo, ale furde dolů. A, a, nevíš, kdo třeba Zmínil tady dočina, že jo, který prostě to, může nějaký takový, může se na něm někdo chtít vytáhnout, hej, jo, teďka jim to tady nandám, jako, jo? To, to nikdy nevíš, hmm. co se stane. Je to to ta může Soutěž, být, může soutěž být. bude dlouhá. Můžu tam přijít. Emoce, ty, ty, jasný, se, no. ty se odvoláváš na Kirka, který tady ještě není. Ty říkáš, kdyby. Ale bude. Takže, no, i, i, I když by byl, tak ty říkáš, tak oni to uhrajou. Ale to se furt jenom vrátí na bod nula. A oni budou právě ještě lepší. Jo, hmm? na základě čeho? no na základě třeba i toho, že jako třeba čekám, že bude vidět i práce Denka Ortsta, že, že, Zajíček bude mít lepší sezonu ještě než, než Loni, možná třeba taky hodně potrápí Matej tomu kavo, který se čeká, že bude jednička, protože třeba v půlce sezóny se to může klidně překlopit, že jedničkou může se stát Zajíček. Hmm. A mně se líbí teda v dva beci, a taky v Litvínově, Denis Zeman a Demel. A ten Denis Zeman taky roste, jako a to jsou přesně hráči, kteří jako se zlepšují. A prostě díky tomu, to je třeba to, co nevidíš na tom kladně, ale tady to vidíš, že díky bohu pro Litvinu, že má konečně hráče, nějaký vlastní, který tam jako rostou. To dřív nebylo. Vladimír Ružička za těch pár měsíců udělal neskutečnou práci, že? I, jo, takhle. No. Ten, já jenom se chtěl trošku jako poškádlit. Je, jako to on, samozřejmě... on, je, on je ryšavka na ty mladší hráče, tak, tak hnedka jako růža vždycky bral spíš jako ty zkušený. Tak... Ne, já vím, já vím, já vím. Jako a... jde, mi jenom o to, jako, že tady se samozřejmě to projeví schrnul. ta dlouhodobá práce jednoznačný. s mládeží. Že jo? Jako, ale, ale to se dělá jenom samozřejmě s srandu. Každopádně ty právě si tady napsal do té přípravy, a to cituju správně. a jo, jo, že, to že, konečně teda mají jako mladý, zajímavý hráče svoje, tak jak to bylo prostě v té minulosti. No, není to takový ještě, ale třeba i jako čekal bych, že teďka přijde i průlomový rok od, od, Michala Guta, který je hodně šikovný hráč, kreativní, ale přišlo mi, že v tom dospělém hokeji se jako úplně neetabloval ještě, jo? že v té minulé sezóně si o to neřek, Ale kdy jindy než, než, ne teď, jako teďka musí, teďka se potřebuje ukázat, jako jestli na to fakt má. Jako v Tý mládeží ukazoval, že je fakt hodně nad standardním takovým tím mozkem, něco jak když, když třeba, nevím, už měl Viktora Hýbla, tak uh, samozřejmě není ještě na tomhle levelu, že bys tu extra na měl načtenou jak babičku, to ne, ale dobré je a měl by být. Ty jsi měl načtenou babičku, to, Ty ne, my jsme ji četli asi třikrát normálně na základce, minimálně jednou. Ty stojil z Wikipedie, Tako, tak podvodník. na tohle musel číst, za mě Wiki ještě nebyla. <laughs> já bych ti normálně sebral maturitu od znova. Já jsem to, děl... jako to tohle zrovna jsem nečet. Jaký ty Jaký umístění pro Litvínov? No, teda, to jsem se chtěl právě jako takhle, jako Všechno je takhle růžový. Jako tam... Šestý místo. Šestý místo. Šestý místo. Šestý místo. A, šestý místo a jako budou, budou někoho hodně trápit a budou hodně servát po semifinále, si myslím. Tam nevím. Po okay. teďka se nehádám, od teďka se sázím. Já říkám, já říkám deset a dolů. Deset a dolů. No tak počkej, to mi dáváš No, počkej, tak počkej, tak když to uděláme. Hele, 10 a dolů. Tak když 10 a dolů, tak. Ty jsi řekl 6. No, do jo, když. To mám to a Ne, ale... 10, 10, a dolů, tak zvu na já. Jo? Ne, opačně. No. V opačně, 10 a dolů. Ne, no, když bude 10, 10 a dolů, ne, tak já platím. Tak, Když, to je, mezi 7 a 6, tak vyhrává Martin, a když to je 6, plus, tak vyhrávám já. Ty máš 6 plus. 7 až 10, teda 7 až 9. No, To je docela pěkný to je, hele, hoši, jako, jako, já to nejez, beru. Ty už nejes. <laughs> pak <zvím> tebe, <laughs> když tak. jako, nic ale neřík, já jsem proto, hele, nic, to je, nic si neřík A můžeš to vyhrát. Začíná tě docela docenovat, jako ty se dostáváš z kategorie Havlíčka, vejš, ty jo. Vlastně jako takhle mi přihraješ oběd úplně zadarmo a já proto nemusím nic dělat, to je nádherný. Jenom to vlastně tady odmoderovat. Mm. skoro to mi jo, viď? No? <laughs> ale a i nad flibuju, tím obědem budu přemýšlet nad problémy, které nás trápí tady v České republice. Ty jsi jistý? To je důležité. Tak. Ja. Zlatý pad a mát, já bych se vrátil k tomu, to je, to je vtipný, tady tyhle ty příměry, jo, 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 jo. jsou urážlivý hrozně. Já si přesně taky myslím. Jako, je fakt, kdybych mi řekl něco z prostýho, tak se tak nenaštvu, jako když, když mě srovnáváš s tímhle. No, dobrý. Tak jo, zůstaneme tady u tohohle z toho. E, osmej motor, podle dát, souhlasí to podle tebe? Nacpali všechno do útoku. Jo, útoku věřím, útok strašně posílili, to znamená, Takže pokud budou kvůli gólové, něčemu koukat budou gólové, koukat na motor, tak kvůli tomu útoku. Kvůli, čemu koukat na motor, myslím si, že motor bude mít přestřelky. Že motor může vyhrát 6-5, že motor může prohrát 7-4, jo, že to bude jako, jako Nasedám emo, do emoční. a jedu na D3 Jo, přesně tak. To, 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 bych tak jako typnul, protože opravdu ten útok posílil výrazně, takže tam bych typnul, jako, že, že budou jako gólový. Hmm může být, mě přijde zajímavý, jak oni jako při tom posilování jako reinkarnují takový hráče, který jako čeká, že měli být jako jinde tu kariéru. Ať to je Dominik Simon, který pro mě fakt je šok, že jdou, zbudovat zbudovit zprávy, že fakt jako dobře se nachystal, že, že jako je jinde, než byl na Spartě, nečekal jsem to a je to dobře, jak si se s tím se svýma nějak jako porovnal. A, a, bude schopný hrát první lineu, tak, tak klobouk dolů, je, je, to skvělý, protože on hokejista je dobrý, byl vždycky. A to samý je, nevím, třeba Ordoš, který taky měl být úplně jinde. Jo? A najednou vrátil se ze Švédska do Liberce a nic. Jako úplně průměrný hráč. Čekal svůj jako taky, že, ten, že to nějak víc prodá. Pícha odešel z Budějovic do Bolky, je taky to úplně jako nenakopnu, teďka se vrací domů. A taky by to měl být jako na standardní hráč krutila, když bralo Chicago v draftu, tak to mělo být takový ten skrytý poklad, on byl zraněný ten v sezóně a taky věřili, že, že tam je něco jako navíc, Taky to úplně zatím neprodal. Jako takovýhle hráč tam cítíš jako víc. A teda ještě já jsem hodně zvědavý na Herise, Tedy jako já čekám, že to by mohl být třeba jeden z třeba top 15 nejlepších hráčů extraligy, že to může být příchod, zatím je jako cink, lidi, který je lidi, kteří viděli zápasy, tak mají pozitivní ohlas na něj, že by to mohlo být dobrý. Já jsem tam, vždycky tam mám otazník, protože přece jenom jde přes Slovenskou ligu, která je malinko pod náma. Hmm. Takže jak, jak ten přechod jako zvládne, nicméně tam udělal strašně moc bodů, přes 50, 56 hmm. nebo kolik. Takže takže tam nějaký příslip je a znova, znova prostě Gulaš, Pech. Teď tam máš Kubík, máš tam Orkoš, máš tam jo. Harris. Uh, jo, takže myslím si, že ten útok, ty první dva útoky by měly být jako goalový, by měly prostě tlačit do ofenzívy. To je velký posun, protože dřív tam byl jeden útok, že jo. Nebo jeden útok, dva hráči hlavně, že jo. Gulaš s Pechem a nic dál. Jako zbytek takový, že se snaží a, hmm. a furt věří, že oni dva to Mělo tůle. by se jim trochu ulevit jo. a mohli by k sobě dostat třetího, který by to mohl ještě zase u nich jako tu jejich hru pozvednout. No, no, Já jako z pohledu léka jsem motor vnímal jako hrozně takový zajímavý klub, okolo kterého byl obrovský hype, když byl v první lize, tím jak hmm. se reinkarnoval a šel k těm kořenům a dobře se tam pracoval s fanouškama, stále, prostě hmm. chodil plný kotel. A od té doby, co se dostali zpátky do Extraligy, tak jsem to vnímal tak, že se postupně posouvá nahoru. Jako bejt fanoušek hmm. Budějovic, tak jsi vlastně spokojený s tím vývojem, který se tam děje třeba za těch deset roků? To nevím. To bychom museli přizvat fanouška Budějovic, každý na to bude mít jiný názor. Ne, hele, nějak, nějak prostě jakoby postoupili, já bych to bral jako v dalším horizontu nějakým jako, hmm. tak postoupili, vrátili se do, do, do Extraligy. Teď se tam nějak jako chvíli motali, udrželi to, myslím si, že už to stabilizovali. Jo. No a teď to posouvají zase dál jako střed nebo vyšší střed a, a trošku se poprat jako ve čtvrtfinále nebo vyhrá čtvrtfinále někoho tam jakoby pozlobit. Máš pocit, že teďka už je třeba ten klub i v té fázi, kdy tady tohle to přesně potřebuje, že jako zase nakopnou ty fanoušky něčím novým, trošku je pobláznit, dostat se no, právě třeba… Stabilitou třeba, ať to nejsou furty, jak by řekl Duda, up and downy, že <laughs> Ty máš ty lidi načtený, co Vy? kdo říká. Co no, to, ty, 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 od toho tady jsem, ne? Ty seš krůček od imitátorství už jenom. A to tam ne, zase <laughs> ne. Pavel Ryšový, ale Pavel Jablonský. Každopádně... <laughs> to jsem, jak se jmenoval. A teď nevím, jestli jenom Pavel Jablonický ještě. Jabl a to, to počkej, to bych potřeboval trošku. <laughs> ještě pár, mi tady v tom světle to tak jako... Pár měsíců je fitko, jich Ale docela to tam dává ty tricáčky jako dole, jako teda upřímně ty, jak jsem... zvedám ty malý děti, 4 a dva, to furt takhle zvedáš nahoru. Jako jo, prostě, jo, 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 to je krásný. Vůby <laughs> na jednou, jako. máš mi činek. Třinec sedmi až. Jako je fakt, že před ním už jsou samý rakety. Dá se říct. No. Ale stejně sedmý místo, není to trošku nízko? Je to hodně málo, hodně málo. Tady jako, tady jako papoušek vytáhl co papoušek? Komodor, on za to nemůže. Papoušek on je... vytáhl z osudí jako divný papírek. <laughs> jako tady. <laughs> Hle, jako, já to třeba vidím tak, že jako, ty vítězní šňůry vždycky jednou skončejí. Jo, jednou to přijde i na třinec, jednou i jemu dojde. Na druhou stranu, takhle blbý je, že jsem si myslel, že nám jako Ondra všechno vykycá, co se tam děje a nic, ty, on normálně mlčí jak hrob. tak už jede ten třinecký model, že? Strašný, už ho mají. Nic, prostě z něj nekápne, jo. A, ale, ale třeba i když si třeba jako bavím s lidmi, kteří ten třinec jako mají nakoukaný, vidějí ho, tak třeba jako říkají, že tam cítíš hrozně, že tam vidíš taky ten hrozný zápal, nejen prostě v té přípravě, v tom tréninku. Pokud tam máš tohle v tom tréninku, jak vždycky Jaromír Jager říkal, to, to že jak trénuješ, tak hraješ. nevím, jak trénuje kladno, a to jedno. Ale, ale prostě ten třinec evidentně, uh, <laughs> evidentně, trénuje prostě asi jako dobře. Jo? Že, a já si myslím, že budou hrát jako... Nečekáme třeba v té základní části, že budou v top 3, tam, tam ne ale prostě přijetí to playoff a ty jen z toho, že ty to je 13, tak se z nich poděláš trošku. Protože oni už si vybudovali takovou tu auru, jako měla dřív ta kometa, se který těžil vlastně ještě pět dalších let, že i když hrála totální prd, tak, tak vlastně každý říkal, bacha, kometa, ta to umí, když jde ze spoda. Jo, tam už to měla hotový, už, už to, ne, už, to nebyla kometa, ale každý se jí bál a tohle to bude mi ten 13 taky. Hmm. A vidíte, teď je zraněný on říká, se to. Jo, nějaký jako strachy z toho, že to tam prostě není dvojka, on to je úplně jedno, protože, protože minulou základní část měl úplně příšernou, tam jako stačí, když on se dá do pořádku někdy březnu, že jo. Třinec, no. Michal, jako tady se řeší Pardubice, Sparta, tady ty velký týmy samozřejmě a Třinec je taky velký tým, ale prostě přijde mi, že jako jak je ten hype okolo těch Pardubic, tak to prostě zase třeba může být ten Třinec. Znovu, myslíš Třinec si, že u na to základní části bude určitě do pětky, <kly> řekl bych i do čtyřky, ale dám si, dám si fóra, takže bude, bude top 5 s tím litínovým si tam nadřel, no. Samozřejmě, ano, bude to. <laughs> Ten je ne, počkej. Mazanec je skvělý golman, jo, to, že si se káca dá dokupy, kdy a jakou chytne formu na playoff, my teď řešíme základní část. Mazanec je skvělý golman. Třinec, já tam vidím trošku, jako, že se jim to, jako, že se tam dělá ta, taková, taková ta obměna, jako taková ta přestavba, protože odešel hrňa, i když už loňskou sezónu neměl Bůh jakou, tak prostě je to ikona toho, toho třince v, tý, v, tý, v tom jako největším laufu. Teď odešel Marcinko, což je prostě stavební kámen, že jo? takový ten morální, takový ten jako opravdu fachman, který prostě byl i bodový, že jo? měl 31 bodů. Takže... Ten morální stavební kámen, ten samozřejmě nahradí kuchařem, že jo? to je jasný. Já jsem myslel, že řekneš voženílkem. že jo? by, měl být, no, by měl bejt ten typově... Ale typu, je... se to mělo přinášet z těch, z těch, draveckých růžičků, by to přesně mělo přinášet na hráče, jako je hmm. Jo, odešel do, vzali... Dera, který taky tam byl nějakým způsobem drátek, se... Jo, jako nahrazuje se to, ale už odcházejí ty, ty hmm. ikony. Ty hmm. ikony toho, hmm. toho krásného období, jo, který tam, který tam prostě bylo. Nicméně, Máš tam ružičku, máš tam Daňa, máš tam Nestrašila, máš tam dáčka. To jsou čtyři útočníci, hmm. kteří se všichni čtyři můžou prát v top 10 bodování jako. To jsou všechno jako ofenzivní hvězdy extraligy. Pro mě Obrovský otazník bude pánik, hmm. který může ten třinec zase vystřelit strašně nahoru. A nebo se s ním můžou trápit, bude to takový prostě zleva zprava, jako nevíme, co s tím. Jo, Takže pro mě je otazník pánik. Neměl poslední tři sezóny, Bůh ví, co? Ale kvalitu by měl mít boho, Kvalitu no, určitě no. má, o tom nepochybujeme. Ale zase jde o to, jak tu sezónu vykopne, jak. Si v tom týmu sedne teď hned od začátku. Jo? Jak přistoupíš na ten třinec. Prostě na ten... Přesně, tak. Přesně tak. Já mám pocit, že si asi v třinci vylepí náš magáč na nástěnku a nebudou mít rádi komodor a budou se mu to tam snažit dokázat, ale to by možná měla být ta třinecká mentalita, která jim Hele. asi přinesla ty tituly jo. v minulosti. že jo. Jo? Jo. Já to... jsem třeba zvědavý fakt na to, jak ty nakous jako páník a třeba hudáček. Já jsem třeba hudáčka tam vnímám jako trošku takový, takový nesystémový element v tom celém systému můžem občas vyvede něco úplně taková jako máš jako všechny takový ty náboje, které ti lety takhle a a lítá takhle jako jo? že tak jako fakt nevíš kam to kam to půjde, netušíš. Něco jako když chceš vystřelit růže jako třeba No, no třeba, půjti. třeba. Střílíš se, mohl to skončí tady, ale na konci stejně něco sejmeš, takže dobrý, jo? A jestli třeba ten pánik jako nebude druhý takový v tomhle, takový, takový taky hodně nadstandardní hráč, který třeba jako do toho systému úplně necvakne. A jestli jo, Jestli to takhle bude, tak zvládnou tam i dva takovýhle jako výborní hráče, který do toho třeba úplně neklapnou. Hmm. Tak možná, že jako komodor to typnul na základní část, nebo myslíš, že to komodor typnul? Komodor i... určitě jede základní část. Jede základní jo, část. Jo, jo. Tak uvidíme, top, uvidíme. Top. 5. Plus maj, plus koupili, mě se líbí, nebo může být zajímavý Čacho, který přišel ze Slovenska. Hmm. A zatím aj... má čtvrtou lineu jenom myslím. Hele, no, tak má to nějaký vývoj, hmm. že nemůžeš přijít jako zase ze Slovenska jako mladý, zase taková ultrahvězda to není, ale já si myslím, že třeba na konci sezóny si můžeme říkat, jako, že, že, že to byl dobrý. Ten klas. zajímavý, oni ho přeplatili, dali mu větší ranec, než mu nabízl Hradec. Ty ho lákali na, na, na to, že dostane jeho velkou roli a, a, tak. A, Třinec mu dal prostě víc. No. Hmm. Tak tam je určitě, protože Hradec, když ho lákal i Hradec, Uh, víme, jak uh, co Hradec chce, že preferuje bruslení, bruslení, hmm. bruslení, takže určitě to bude zajímavý hráč, protože mu to bude jezdit, určitě to nebude žádný pochodňák a, hmm. a, a, a už proto může být zajímavý. Hmm. Čímž se přesouváme k šestýmu týmu podle Komodoru, a to je Hradec. Bruslivý, bruslivý, hezky se na to kouká. Bude ta se na, na to hezky koukat. Vojere a i... Kaňka. Prostě jsou bruslivý, ale. Já bych začal tím, že šestý místo nemůže udělat tým, který začne sezónu minus 15 bodů. Prostě pro, podle mě za, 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 za to, co se, se odhalilo a, a, a všude píšou, že se bude odhalovat ještě další asi půl rok a rok a dva roky a tři roky a pak všichni řeknou, je, no, vlastně už nemáme za co trestat. Jako já si myslím, že ty, klub, klub, jo? hráči se řeší jednotlivě, ti si budou dokazovat po svým, jak to dostali do těla, jestli viní, neviní, to už je druhá věc, ale víme, že chytli tři ze tří. Podle, pravdě, podle pravděpodobnosti to nemohli být jediní tři, protože to prostě nevychází procentuálně. A, a za tohle je zodpovědný klub. A já si myslím, že klub by měl prostě začít na sezónu minus 15, plus minus nějakou takovouhle prostě ránu. Hmm. Abys byl dobrý klub, abys byl top 6, potřebuješ každou čtvrtinu udělat aspoň 20 bodů. Jo? Takže nechci říkat, ve jim 20, nebo že bych jim vzal 20, to už je dost, protože to by bojovali reálně jako obaráž, plus minus. Ale, ale prostě já bych jim šmiknul 15 a hráče bych řešil později. Hmm. A reálně se to stane v lednu. Jo, prostě oni ček, budou čekat, až proběhnou všechny ty soudy, pak proběhne odvolání, hmm. takže můžeme čekat v lednu a myslím, jako, že 12 až 15 jako je reálný, co jim seknou. A, teďka... a v tom případě na co by to stačilo? No teďka ty je zajímavý, protože Commodore jim takhle typoval 81 bodů, a teď, když půjdu nějaký minus 15, takže se dostali pod 70. To už je takový devátý, že jo? A tím pádem prostě se, někde, se, někde se, takový se. to desátý, jedenáctý místo najednou tam oni se... S tím se... Litvajzem sebou právě. Ne, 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 to bude mnohem vejš právě. <laughs> jo, ale jako tam, ještě jim tam podle mě jako tíká jedna bomba trošku. A což je, když pozoru tu přípravu, což je Radek Smoleňák. Jako oni evidentně, mně přijde, že Tomáš Martinec mu tu šanci dát jako nechce protože on ho fakt jako hraje i v těch přípravných zápasech, třeba, třeba ten poslední on hrál, nevím, 8 střídání měl, má strašně málo. A jako když tam máš zkušenýho frajera, bývalého kapitána, který si i podle mě sám myslí, že má na to, aby hrál třeba 20 minut. A ty ho tam budeš dávat, ty mu jako nedáš líznout, nedáš, nenecháš ho předvíst, jestli to je fakt špatný nebo jestli je to dobrý, tak si myslím, že on bude hrozně naštvaný pak. Hmm. A bál bych se toho, co, co bude potom. Jo? jako podle mě, pokud ten hradec, a to není nic jako proti, jak si řekne, nám se nehodí, no tak se s ním prostě měli rozloučit před sezónou. Hmm. Pavel, ještě potřebuji využít tvoji úchylku na mladý hráče. Petr Moravec, jdem na to. Podle mě to je taky typ uh, hráče, který musí hrát. Pro hradec to je přesně to... Kapitálka na... má to tady máš. Na no jasně, musí hrát, protože pokud on nebude hrát, tak ten hradec si jakoby vraždí ten svůj ten svůj potenciál, protože jako Hradec... Vraždí, vraždí, protože, protože Hradec fakt dlouhou dobu má problém s tím, že nehraje vlastní hráče. Oni říkají jako nevychovávají, nedaří se jim jako vypiplat ty, ty kluky jako do Ačka. A Petr Moravec třeba teďka v té přípravě, co jsem viděl, tak se fakt zlepšil a, a fakt jako vypadá jak ten, ten kompletní hokejista, který ti je schopný už něčím pomoct. A ono to je i tím, že jako nehrál ve čtvrtý láně s dalšíma mladejma. Hmm. Protože on, když tam máš prostě třeba chalupu s tím tak najednou se jako víc věří, jako fakt hraje hokej. máš vedle sebe hráče, který to už si něčím prošli. Michale, vidíš to podobně? Jo, to, to musíš vidět na denní bázi, to vidí trenér, jestli prostě na to ten hráč má, hmm. anebo jestli tu lineu prostě táhne dolů, jako to, to je, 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 strašně složitý, určitě mládí vpřed dobrý, dobrý. To je jako ale docela dobrá vlastnost, kterou ty máš. Ono se říká expertům na těch největších televizích, že by měli umět i tu svou expertskou hru trošku jako mix it up že vždycky se trošku ukáže v jiném světle, tak myslím si, že dneska se ukážeš ve světle tady tohle mládí v to je super, že lidi nebudou vědět, co od tebe mají čekat. A <laughs> je to že dokážeš překvapit. Skvělý, skvělý. Hele, myslím, že to se docela dobře. Ty, ty jsi možná vyhrál ten transferový trh, ten, tohle z toho léto, bych řekl. Hmm, Kluci, pro mě Hradec je, já bych o tom dopingu tady, o té kauze ještě mluvil klidně 20 minut, ale jo. to nebudeme řešit. Pro mě Hradec je český Las Vegas, herně. Nic moc extra v bodování, že by měli nějaký tři hráče v topu, prostě tam byl nejproduktivnější byl Lev, že jo? myslím 12. Jo. celkově, ten měl skvělou sezonu, ale jinak to je takový prostě práce, systém, práce, systém. Za mě málo gólů, bylo, bylo to vidět, i v tom semifinále s Vítkovicema, že na 62 šancí trefili 4 k na bránu vůbec. Jo. A nechodíš na ty individuality tady, na ten klub? Ne, ne, prostě jdeš, opravdu jdeš na ten klub, prostě, že tam je fakt cítit jako krev pota slzy, jo, že mm -hmm. opravdu je to dřina a nese to výsledek. Takže je vidět jasně rukopis uh, trenérské uh, Martince. Uh, uvidíme, uvidíme, co, co bude letos, jako posily, posily nic moc, odešel jim Lev a Cingel mám pocit, že jo, odešli hmm. první a třetí nejproduktivnější hráči, takže budou to nahrazovat. Davidem šťastným, který čeká, že tam to budou to nahrazovat šťastný, plus měl? přišel, z Delky přišel Jasper, no. je, nejvím, jak se jmenuje, a přišel ze Slovenska Tamáš, Jo, takže tam je zase ten otazníček, ale ale jestli, že skautují s nějakým předpokladem, tak by Tamáši měl být taky jako hmm. motorovka, že by mu to mělo jezdit. Ale nevím, nevím neznám, takže hmm. takže uvidíme. Hradec v bráně má Bartošáka, který toho spoustu umí, ale ale zase může se tam vmotat nějaká kauza, umělá, neumělá, nevím. Hmm. Jsou, tam, jsou tam otazníky. Hmm. Otazníky teda opravdu velký. No tak když tolik týmů se střelil a poslal si do spodních pater uh, extra ligy, tak kdo ti tam teda zůstává na vrchu? Uh, bude to třeba i Liberec, který je pátý uh, podle Komodoru? Ne, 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 ne. Já, já tvrdím, že Třinec i Liberec i Hradec přeskočí. A Liberec vidím třeba o dvě, o tři níž. Hmm. Liberec mě, mě přijde, že že neposílil. Jo, Liberec zase, Liberec, Vary, Plzeň, to jsou rozvojový kluby. To se mi líbí na nich, prostě chceš vidět ty mladí hráče, kteří začali v Liberci a udělali obrovský progres. A hrajou Finsko, Švédsko, tam to zakázaný a, a, NHL a ty další a ty další jako ligy. Chceš to vidět prostě. To, to je ten příběh, jako který já si spojuju s Libercem. Ale rozhodně Liberec nevidím na pátém místě teda. To, to... to mi krásně pořádně otevíráš to okno na ten Litvínov. To je úplně super. Právě, <laughs> já jsem to říkal. Jdu teda v té první šest. Jako, že bys ten papír s tím Litvínovem z toho okna vyhodil, jo? Ne, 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 že to prostě to okno se otevírá a Litvínov tam přiledí jak vlaštovka a dosedne takhle pěkně. Top 6. Těším se, těším se. Fakt jako jsem zvědavý, kdo teda je v té tvojí první 506. Dáme se to vlastně potom ještě celý dohromady na konci. Samozřejmě, někdo to tam šusneme. musí být. <laughs> ne, tak Liberci odešel Já, Ordoš. Je i, I, když neměl, jak ty říkáš, jako buhy, jakou sezónu, ale prostě Ordoš je pro mě liberec. Hmm. Jo, to je jasná. Prostě pro mě už teď je to ikona, ale jako když řekneš Jan Ordoš, no ty vole, bílý ty kři, že jo, jako hmm. tam nic jiného jako není. A byl i bodovej. Odešel Balinskis, který tam nastřílel nesmysl letos. A jako koho přivedli? Zase přivedli jako rozvojový hráče mladý s tím, že hele, oni budou, podle mě to je takový jako tohodle vemem, protože má předpoklad za dva roky být dobrý. Hmm. Ale, ale, podle mě ještě letos ne. Vrátil se jim knot, který vystřízlivěl, že jo, z toho, jak byl jakoby nahoře, zkusil to v Americe nic, byl, nebo byl v Rusku, pak byl v Americe, tam byl jenom FHL, že jo, nebo v úvozovkách jenom, no a teď jde zpátky, jakože se zase zařadí a, a zase bude top otazník bude, nebude, no. jo, je, je, to... A zase, třeba vidíš Knot, Melanson a Mekošín, to by měly být fakt jako dobrý beci na extraligu, jako určitě jako v takový klíčový, který ti bude hrajou 20 minut. Košín taky hrajou vždycky v Česku, že? Košín. Až to, je to jsou Mac -košín. To nejsou jen, to nejsou jen Košín, to je víc než Košín. <laughs> to, to je, to jasný, že takovýhle hráč tady už se hrát. No uvidíme, jestli někdo nahradí tu balinskyskou střelu. Každopádně to by se Dobře teda ty. Dobře ty. Vyselí ta obrana. A zase jako je zajímavé. Já ne, nechci furt jako hypovat ty mladý hráče, jo, Ale na druhou stranu, já jsem řekl tyhle, ty tři, který jsou jako fakt dobrý, který jsou jako zkušený. A já třeba čekám, že v tom Liberci vyskočí Vojta Budík, a který teda, to není žádný junior, ale prostě on taky měl nějaký zdravotní problémy. A, a furt jsme si tak jako říkali, že to je takový ten hráč na hraně reprezentace, tak já bych byl rád, kdyby to potvrdil, protože bruslivého hokejista, který by měl mít jako všechno v sobě. A jak říkal Filip Pešán, že pustili na ten kemp to dvořáka, teďka už si ho vzali zpátky, takže jako prospekt LA by taky měl jít nahoru. A samozřejmě tam je, Michal jak po něm skvěle minule mluvil, Lukáš Derner, že jo? to je prostě frajer, který ho všude v těch extralizmu je vyvěšený, ho do něj šipky, jak ho nesnášej. A to je, skvělý kůň na tohle. Jo, a když si vezmu jako život, nějaký promo video s ním, jako jak se do něj házejí ty šipky. To se může neví. být někde, ty. <laughs> Že fakt ho nemáš rád a to je úplně skvělý. <laughs> jako on tak hrozně neústupný běc. To jako... Když si bys věděl jako představit, kdyby se so přiváděl jako posilu. Jako <laughs> jo, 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 A pak jako máš tam Michala Biernera, který by podle mě měl jako uřídit tu smečku takových těch hráčů 22 až 23 let a od nich jako právě čekáš, jako, že už se o nich nebudou říkat, že jsou mladí, ale jako, že fakt jako začnou hrát, jako, že ten tým vezmou, že jo? ať to je Faško že to je Flynn, uh, Najman, Rychlovský, Šír, předvejte se, no. Hmm. Neblbněte, jako, jako cítí, že u těch hráčů občas jako, že sklouznou k tomu, že jako začnou jako trošku divočit, ale tady máš Michala Běrnera, který tohle to si musí uřídit nějak. No? Hmm. Spousta důvodů, každopádně, proč se na Bílý Tigry dívat. No a jdeme do top čtyřky. Tak když kometa takhle dobře posílila, podle vás obou, tak hmm. i Komodor zbystřil. Dobře zbystřil. A prsknul Brno na čtvrtý flek. Souhlasíš s tím? Tam by se dalo souhlasit. No. Bude to zase, bude to, je to spousta změn, ale myslím si, že jako změn k dobrému, k lepšímu možná skoro k nejlepšímu, takže hmm. já bych kometu do té top pětky dál. Tak konečně to není ze své strany Rage Against the Machine. Uh, každopádně, každopádně dobrý. A proč teda uh, kromě teda těch posil, co je tam ta substance té komety jakože by, uh, teď nemyslím jako hradeckou substanci, ale jako obecně ta nějaká báze, prostě něco, jako od čeho se ta kometa odpíchne, protože jsme prostě viděli, že to byl takový mdlý v posledních letech ze z její strany. Bylo a, a teďka já právě čekám, že ta kometa bude úplně jiná tím, že ono podle mě dřív fakt dojíždila na to, že tam byl Müller a, a, věříme jen jemu. Jo? A teďka tam máš fakt jako tři hrozně dobrý útoky. A když si vezmeš, že tam máš Kohout Marcinko Fleck třetí lineu a druhou zbořil, kolár pospíšil, ta první, ta je fakt tak jako nařáchlá, by měla být holík s Mozisem a Cingel je, i má jistit. To jsou tři fakt jako top formace na, v rámci celé extraligy. Jo, i když je třeba možná podceňuješ trošku, protože třeba jako nemají takový jméno, jo, ale třeba jako pospíšil. To je za mě fakt hráč taky takový alá, alá hudáček, že jako od něj fakt nevíš, co přijde, ten ti může někoho zbít, ten může dostat pět plus do konce, na druhou stranu může dát i trik. To je jako toho musíš nějak uřídit a to, když se ti povede, tak smekneš a jdeš dál. A navíc, abys byl úspěšný. Jako takhle, jak se vždycky říkám, mně se líbí ta věta, že lístky ti prodává útok, ale vyhrává ti obrana. Že? A, a jak to postavila ta kometa, navíc vzadu máš, máš, Furcha, který ti vychytal titul ve Švédsku, pamatuje si titul ze Slávě, má za sebou těžký playoff s KHL dřív Somskem. Jako dobrý golmana máš. A obrana? Hmm. Ty bláho. Teď přesně jako šikovná mobilní, kde máš Lintuniem, jeho gazdu, kaňáka, dialogu. No a, a pak to máš takový ty, ty obousměrný, jako je Ščotka Kučeřík, Hranař Holend, jako ten tým je fakt dobrý. Mm. No, tak to se těším a jsem zvědavý. Zažiju radost konečně v tom Brně. Teda já jsem slyšel i takový, jako Phil Perly, protože vždycky, jak se říká, co bude s trenérama, že protože kometa to je takový hodně pálivý tam, že, že se říká jako v tom prostředí, to jsem si slyšel taky, jak se jako rape, že, že, Martinec Modrým, že budou první vyhozený trenéři, že, že zase tam postaví uh, Libor Zábranský zpátky. Já mi příroda, že to tak není. Já bych hrozně chtěl, to dotáhnu, ať se ukážou. Tak uvidíme, jestli ten Deus ex machina zase stoupne dolů na Zem a říká... On se musí starat o tu haloury, to tam někdo musí postavit. Uvidíme, no. Nebo víš, ne? Nebo kdo to staví? Ten to staví v Hradci. Jo, to je jinde. No, to už teďka, to už Ne, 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 tam to staví Queen, takže... Nebo nejdřív ty sáblíkový to postaví, pak ledecký, a pak se dostane na tu kometu až já myslím, že tam e, jsou ty velikářské komplexy, které se vyplývají z těch brněnských substancí. Kometa skvělá, jediný, co vlastně jak odešel Horkáč, že jo? Horký měl, měl, skvělou sezónu, jako tu průlomovku, tak to jediné, co jako musí oželit jako bodově. Jinak jako přesně to vymenoval, že posílili dopředu, dozadu, jako v, v, bráně mají prostě skvělou, jako skvělou hmm. věc a, a, teď to jenom naladit. No. Dostáváme se do top trojky a třetím bronzovým týmem po základní části podle datového modelu, který dal dohromady Adam Papoušek, by měli skončit Vítkovice. Což byla kometa minulý sezóny a je samozřejmě obrovská otázka, jestli to tým Miloše Holaně zopakuje i v týlenství sezóně a podle Komodoru tedy jo, hmm. podle vás taky? Hmm. Já bych tady bych řekl, začal bych, začal bych tím, že mají super trenéra. Jo. pro mě mělo Jvoláně je prostě jakoby fakt topka v rámci extraligy a tam bych jako začal. Takže určitě udrží, určitě bude chtít udržet jako to, co tam už nastolili. Určitě to nebude hej, tak teď už se nám dařilo, tak uh, už to půjde samo, to to určitě ne. Tam tam jako bych se odpíchnul od tohohle. Uvidí se jak, jak nahradí Machovský stezku. Jo, měl docela dobrou sezónu, i když playoff podle mě tam měl jako dost chyb na, na, můj vkus. Já si myslím, že takhle a řeknu ti pak proč. To je dobře, to je dobře. Uh, posílili útok, protože přišel Káňa, přišel Persi do obrany, že jo, z Budějovic, což je taky jakoby posílení útoku v úzovkách. Hmm. A jediný, vlastně odešel jim Krenželok, že jo, v úzovkách do důchodu šel do poruby, že jo, hrát. Uh, ale to není zase, jako bodově taková ztráta, jo, do kabiny, na trénink, jako persona, jako prase, ale prostě odešel tenhle leten a odešel jim koch který měl jakoby dobrý playoff, že ho měl tam, že ten průnik tam, tam rozhodl v prodloužení asi v 25. nebo kolikátým. Takže to, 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 to jo, ale bodově ne, nemají jako až takový oslabení. Takže posílili Vokáňu, bo Persiho, koupili Kleroa, což... To mě vadí. Což neberou úplně jako nějakou super posilu, ale, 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 ale. Ale jo. ten kledo mě ale fakt vadí. Jako já nechápu, proč takovýhle hráče jako vodíš. Jo, proč? Hmm. Jako je to hráč do třetí, čtvrtý liny, jako proč klub jako Vítkovice není schopný si tohle zařídit sám nějak. Prostě hmm. proč přivedeš Valentina Klerova, který hrál minulý rok první ligu za Zlín, tam to neklaplo a tak dohrával v Ruánu. Jo, ne, to je blbost, strašný. Valentin Klerov byl v Pardubicích, já jsem s ním pracoval, když k nám přicházel, podle mě byl spatřen někde v Dohránu nebo v nějakým podobným skautském programu. A, a byl braný jako první centra do Pardubic. To si pamatuju. Jo, a já vím, že jsem si prostě projel, že jsem to neslyšel, to jméno, jak jsem si projel. Vím, že ve Zlíně měl dobrou sezónu. Výborně jsem... tam začal. V tom ano, stráně. povedlo se mu to, chraň pámbu. Uh, projel jsem si statistiky a říkám, jak může být první centra, když má od svých 20 let v průměru pět gólů na sezónu. Hmm. To prostě nemůže být první centra. No a, a, a Nebyl, taky no. to tak dopadlo, jo, šel do Boleslavy, šel, jo, začal se jakoby měnit ty angažmá a všude to dopadlo stejně, takže já si nemyslím, že pro Vítkovice to bude ten, o kterým řeknou ty brďo, tak ten nás jako zvednou. Hmm. nemyslím si to. Hmm. Hmm. No a ten můj point, proč si myslím, že Machovský nahradí stezku, je to, co říkal ty nejmilé protože oni mají systém, oni, protože ten, z Teska v té sezóně jako nečel, to bylo vidět, to, komodor Commodore taky vyplivnul jednou. Že on totiž Máte, čel, to trochu jiný Commodore, jiný to Commodore, ZX Spectrum. No, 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 spíště. protože mu nečel... Ten jsem měl. <laughs> nečel tolika těžkým situacím jako ostatní brankáři, protože ty Vítkovice hráli dobře před bránou. Tam fakt jako tomu Golmanovi hodně ujednodušil život. A pokud ten Golman je dobrý, což Teska je, tak si s tím jako v klidu poradí a, a pomáhají si tak vzájemně. Že jo? No a, Machovský tuhle tu roli taky zvládne. Jo, takže nečekám, že Vítkovice by začaly hrát jinak, protože Miloš Holani, Milo, hokej Miloše Holaně je, že to máš jako vzadu pořádek, od, od toho to začíná. A ten pořádek tam bude, i když, jako, já si říkám trošku, uh, přišel Persi, odešel Koch, že Koch je hráč, který ten pořádek vzadu jako uměl dodržovat, Persi ho moc dodržovat nebude, ten bude hrát jinak. Jo? Takže tady třeba jako to bude mít možná trošku těžší, ale 100% to ten tým bude chtít jako do něj, dojít do nich zase jako nahustit, aby to takhle vypadalo dál. No. Hmm. První dvojka, Pardubice, Sparta nebo Sparta, Pardubice. Já se vás, pánové, zeptám, jestli to vidíte podobně, že vlastně ty listy, dva týmy skončí po základní části první a že si spolu zahrajou finále. To finále je těžký, ale základní část myslím, že jo. Hmm. Ale i u té Sparty je, je obrovská obměna, jo, Sparta má strašně jako nahoru dolů hráče, jo, plusy, mínusy, takže tam si myslím, že budou mít třeba na začátku nějaké jako záchvěvy, ještě než se to sehraje, než se to vyladí, než každý pochopí tu roli. Myslíš, že po té přípravě, kdy oni jako hrají skvěle? Mohlo by to být, ne, já tu přípravu nějak jako nepřeceňuju. Tam to chceš jako vidět, že každý má fyzičku, že každý plní nějaké ty věci, ale stejně se ti to ukáže jako v lize. To, to, no, nechci zajímavý... přípravu ani nadhodnocovat, ani podhodnocovat. No, Mně přijde zajímavý, já. že oni jako neskoušejí, že se hrávaj. Jako, hmm. že oni nemění ty hráče, nemění formace, ale furt jako vidí, že. Ladějí to, ať ať to šlape. Že už koupili hotový hráče hmm. na hotový pozice, no, takže nemusí, nemusí, čekat, jestli tenhle letos bude takový nebo makový, koupili prostě jako hotovku. No. Hmm. Jo, takže určitě vidím Spartu, top 3, může někdo být druhý, můžou Vítkovice vylítnout, může Zase přinec, jak někdo, co tam kdyby ten Litvinov oblazně. se zbláznil a byl jako jí druhý. Takže druhý, no to bych schodil s rukama také nad hlavou, <laughs> že jsem nejlepší, jsem král péru normálně. To byl Litvinov druhý, tak se ostříhám na tebe. Ale tak to je, to je největší sázka. <laughs> tak je Káplý, že to já nemůžu. Já tak jedem cheza to, do toho. Já si, já si to nemůžu. <laughs> Pak bude první a ty budeš úplně nejšťastnější. To si tu večeři klidněji doplatíš. Jo Jo, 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 přesně tak, přesně tak. tak. no, ale kdyby jsme teda začali od té Sparty, Komodor dává právě Pražany na druhý místo. Hmm. A po základní části. Tak začněme u ní. No, Myslíš si, Michale, že to skončí ta sezona jinak, než ty sezony předchozí, že prostě Sparta vylítne předčasně v playoff a bude se zase říkat, proč to dělají tak, jak to dělají? To nevím, to nevím. Chtěl bych, chtěl bych vidět, že někdo z té první čtyřky, že jeden zaváhá ve čtvrtfinále, protože je to takový ten hezký příběh fanouškovský, že ej, nevyšlo jim to. Chceš to mít správný ale, poměr těch favoritů versus Elce? No, Myslím si, no, hej, hej, to tam, to, tam Ježíš, prostě. to jsem nenáviděl tu znělku, že tam se hrálo vždycky těžce a furt to tam tady to, hej, hej, letvínu, chemo, Petro, Litvínu, Vždycky seděli na střídačce, sklopený hlavitle, měli jsme se a poslouchali jsme se. A pak ještě bylo fazole jsou fajné. A... Fazole jsou fajné. To byly, dvě znělky, prostě, u kterých jsi jako v podstatě těšil, že dostaneš gol, protože jsi se jako začal jako Když to bylo pět jedná, tak pojď. No, tři mě z Moravy a to tam bylo. No, no dobrý, tak jo. Vše mi ten Litvinov už dostáváme někam, kde prostě... Hrnem ho tam do prostě Nebude. Já už teď přemýšlím, kam mě vezmeš na tu večeři. To jako nemá kam uhnout. Já nemyslím si to. Ale ta Sparta, hele. Já si myslím, že Sparta je s Pardubicema tak odskočená, že první kolo bych pro ně vůbec nepočítal. Jo. Semifinále tam se může stát cokoliv. Hmm. To už může být, jak říká Pavel, Uplavice, Může, můžeš mít tři zraněný, můžou mít nějaký prostě osobní pro něco, tam už se může něco stát. Ale, nebo třeba ten třinec, že prostě skočí sedmý podle toho komodoru. Stejně jak vlastně loni. Jo, skučil, a, a vyleze vlastně na někoho tak vlastně vinda favorita, jasně. On se byl vlastně, myslím, že předtím. Ano, ano, vinda se to může stát. nebo čtvrtý vypadne s pátým, že tato top pětka jo, může být, jo, jako tam jo, se to stát může. Jasný, ano. Jasný. Ale ty první dva týmy, prostě já vidím, jestli si Sparta pohlídá první, druhý místo s mi Semifinále povinnost. Tak tam prostě nevidím, ne, vůbec tam nevidím soupeře. No a zpátky trošku k té mojí otázce. Tak myslíš, že ty fanoušky to bude vlastně furt bavit? to, to ten čekání? Skup, no, to, že vlastně jako je to, bude bavit té základní části, že to budou zase natěšený, že budou vlastně zase ta, nechci říct jako megalomanská prohlášení, ale prostě budou obrovská očekávání od Sparty, ofenzivní válec, mašina a pak to zase prostě spadne. Ale bude to lidi bavit určitě, protože Sparta skvěle pracuje s fanouškama. Jako nikdo v Česku to nedělá tak dobře, jako oni. A oni ty lidi tam jako naženou, ty lidi budou spokojení, bude to, bude to show, bude to showtime, že jo, jak, jak, říkají na Spartě. Bude, bude, to jako zajímavý, dobrý, lidi se budou bavit a já si jako, jako, čekám, že Sparta, jako takhle, teďka v září ti řeknu, že ta Sparta je tým, který jako musí jít do finále, protože jako když vidíš tu obranu, jak se bavíme o té o tý defenzivě, tak jako kempný mozík, krejčí Němeček, krejčík Němeček, Moravčík Irving, to, to je, to defenzíva jako prase to tam neuhneš, to jen jako řekneš na shledanou, dveře a, a, tam hotovo, no? Jsou fakt kvalitní, dobrý. Jako zadáci, kteří jsou zkušený, mají, všechny, mají něco za sebou a když ti to tady začíná, tak jako dobrý. Hmm. Navíc zádu Kuba kovář Bráně, Kořenář, hodně solidní dvojka. Na tom se dá stavět. Hmm. Pavel Gross poprvé v Čechách. Co od něho čekáš a jak si myslíš, že se zžívá s tím českým prostředím? Netuším. Řekl bych, řek bych, že to asi špatný nebude. Uh, protože je to persona, má něco za sebou, má toho dost za sebou. Jde o to, jestli jeho systém a jeho jako myšlenkový pochody se budou shodovat s tím, co je potřeba pro úspěch tady v české extralize. Hmm. to se může lišit jako délka extralize. Takže pro tebe vlastně no. furt neznámá trošku neznámá, ale nemyslím si, že to bude špatný. Jo. A no, z, to zase mi dobrý, že tam má k sobě Miloslava se kterým se jako zná. Jak kdyby byl, byl sám, tady ten Pavel Gross, tak si myslím, že třeba může někdy narazit. A když tam má zase vedle sebe Hořavu, tak to jako oni si spolu nějak odkomunikují, vyřeší si to. Jako je to dobře, že to Sparta udělala takhle. No, Myslíš, že to 100%. k sobě sedí? Jo, jo, jo. Jo, sedí určitě. Jako tom, spolupracovali Německou chvíli. A jako ta Sparta je silná ve všech, ve všech jako Ať si vezmeš útok, obrana, trenéři, brankáři, marketing, tam, tam to je. No. Tam hmm. jen musí jim přijít ten úspěch. No a první teda tu do dum dum pardubky. Vyhrajou podle vás i extraligu celou? To je jaký to věštění z Tam se vždycky může něco stát. Ve finále se může stát cokoliv, protože už soupeři pro finále jsou důstojní. Nicméně já znova jako zmíním tu paralelu se Vsetínem, prostě to je tak nabitý kádr, tak nabitý jako finančně, že prostě je to tak strašně odskočený jako od všech ostatních. Letos že... ještě víc než loni? No úplně jako hmm. brutál. A, a, tam jako finále je povinnost a výhra je 90% povinnost. Jako, jo, tam je to tak postavený, že, že sorry, tam to nemá vůbec jako slabinu. Nemá, nemá. Nevím, co by se muselo stát, něco vevnitř, nebo já nevím, nějaká, nevím, co za kauzu by se muselo stát. Jo, je to, je to tak strašně nabitý. Sparta je brutální. A Pardubice jsou ještě prostě kousek nad tím. Jo, hmm. to, to... Takže no. podobný scénář jako Loni s třincem, se podle tebe opakovat vlastně už ale, nemůže, protože Pardubice si koupili tu kvalitu a ještě mají varadil, jako ke všemu. To se bavíme o se semifinále, kde už se něco stát může, ale já u Pardubic bych jako řekl, že by se to nemělo stát, že jsou jako tak strašně silný. No. Tam jde o to, že fakt, jak slyšíš tu frázi, že play na soutěž, tak tam je důležitá věc, že základní část těch 52 kol, tam se opravdu ukáže, jak na tom seš. Jako fakt ta reálná síla týmu, protože někdy jako nemáš formu, že nedáváš góly, pak třeba nemáš zraněného brankáře. Ale za 52 kol se ti fakt ukáže, jak na tom reálně seš. A, a z tohoto pohledu to se shodem, že pár se Sparta, první, druhý místo, takhle, takhle to být musí, jinak se něco v té organizaci tam jako podělalo. Jo? Protože jsou kvalitativně jinde než ostatní. Ale v tom playoff, kde hraješ na čtyři vítězní, tak to není dlouhodobá soutěž. Tam může přijít nějaký krátkodobý efekt, který, se, který ti může něco podělat. Jo? A tam se to říká teďka dopředu hrozně těžko. Může se stát, že někdo vyndá. Neměl by, ale může se to stát. A vidíš to vlastně podobně odskočeně jako Michal? Vidím. A já jsem. Hodně jsem právě přemýšlel o tom, jestli se dá říct něco, kde je jako nějaký problém. Jako kde může být jako slabina. Kde se tím. pardubice můžou porazit sami. Jo? No, no třeba. Jo? A já si třeba říkám, že to může být o tom, jestli, jestli oni opravdu dokážou vytěžit potenciál každého hráče, který ho tam mají. Že třeba viděl jsem, viděl jsem dva zápasy Ligy mistrů teďka a teda v tom druhém ve Švédsku, jinak jsem dlouho přemýšlel, jak se říká výslovnostně, a je to Cheleftilo. Cheleftilo. Pozor, pozor. Cheleftilo. Tady to ještě lepší týkáš... než Vyšej šřívat, na prapcha. Ne, to, to ti vůbec nemůžu konkurovat s tímhle. Ale když jsem je viděl ve Švédsku. To pamatuju, to je dobrý. Když to jsem je viděl ve Švédsku. Ten Švédcku, majitel Lestru, <laughs> jako jestli Tak tam mě jako učarovala fakt ta čtvrtá lajna. Jako mandát musel Vondráček, to bylo neskutečné, jak oni pracovali, jak hráli jednoduše. To si řekneš tam, jako si to očkrtneš a dobrý. Tak když budou hrát, tak to je úžasný. Hmm. Ale pak si říkám, jako jestli, jestli se tam v tom systému pardubickým, kde hodně bude hrát minut Lukáš Sedlák s Tomášem Hikou, jestli se jako třeba dobře prodá to, co umí David Čenčala. I kdyby tam byli zranění, tak si myslí, že jsou odskočený. Třeba dvě, tři klíčových hráčů. No. Jako stát se to může, ja, je to ale, ale takhle, řekneme... když se ti zraní Lukáš Sedlák, tak tam bys měl mít jako lineu Lukáša Radila. Jo, ale třeba minulý rok oni doplatili na to, že fakt nebyli produktivní, že na ně to tak nějak jako sedlo a oni nedávali, já nevím, 20 zápasů, byli neproduktivní. Jako hmm. si říkal, jako dobrý, jsou schopní přehrát toho soupeře, jsou lepší hokejově, ale nedávali góly. Hmm. Jo, tohle to musí změnit. Třeba to mají zohorna, často ten i trpí tím, že jako má zbytečný vyloučení často. Hmm. Jo, to jsou takové jako ty detaily, které to tam můžou jako trošku rozprášit, nebo jako načnout něco blbýho. Jasně. tam se tě, Michale, jako úplný like outsider, čistě jak to vnímám zvenčí, pardubice, je to prostě nejenom teda uh, hype, ale taky trošku jako Aha, nechci to jako nazvat nějakým cirkusem, ale prostě to, ta megalomanskost jako je, tam, je tam znát. Na, první dobrou. Na první dobrou. A... Na to jsem řekl, že bych preferoval ten, ten třinec, jasně, protože jasně. je to jako za mě uhlazenější mě to, a š... jasnější. Mně jde o to, že když vlastně se bavíme o tom, čím se teda pardubice můžou porazit sami, tak, tak jak, jako to na mě trošku působí, tak je to občas i nějaký souboj egg, nebo jestli je tam přehlídka toho, jako ukázat, kdo je tady větší pán. Myslíš si, že se to může stát v Pardubkách? Takový to, jako jak se říká, jestli někdo poměřuje pindíky, jo? jak se říká. Jak si to nazveš, tak si to nazveš. Nevím, někde jsem to čet, nevím, jestli to bylo. To. <laughs> v nějakým lexikonu, víš? <laughs> jestli to nebylo tady od, od Pavla ně, v nějakém článku, nevím úplně. To by mě přes editora neprošlo asi. To. Ne. <laughs> ne? <laughs> to by mě akorát hodně o prdění, ale... Jako... Pardubi... Jo, přesně, o vyprdění. V Pardubicích je to úplně jasně na první dobrou, prostě já chci titul. To je celý. To je celý. Loni vlastně se prezentovalo, že, že, byl, i ty že, byl, že byl odejít Radim Rulík, protože jim několikrát majitel řekl, že mají slabý přesilovky a oni s tím nic neudělali. Že jo? Mm. No, tak tam, tam jako prostě se něco takového může stát, ale já tomu nevěřím. No. Jo, to, to odskočení, o kterém mluvil Pavel, nebo o kterém mluvíme, a Pavel zmínil čtvrtou lajnu. Kde by, kde by tato lajna byla... První, věď. Kdyby tahle ta lajna byla v jakémkoliv jiném manšaftu. Kdyby byla, byla nakladní, tak si říkáme, že Kladno není poslední. No, přesně tak. Přesně. Bavili to bychom se ukazuj... o tom... A ta čtvrtá lajna. Ještě se vrátím k tomu. Bavili bychom se o tom úplně stejně, kdyby tam zůstal Radim Rulík? Jasně. Jo, stoprocentně. Jasně. Jasně. Takže ten trenér vlastně jako v tomhle tom případě ani není zase až takový faktor X. Jako, protože ten tak kádr je, je důležitý, ale že prostě. Rulík je taky dobrý trenér jako je Václav radě. Skvělej, já tam vidím úplně jinou věc, uh, a to jsou zase peníze, Vraťme se k penězům. Trenér v Pardubicích bere obrovský peníze, stoprocentně, myslím si to, a díky tomu má obrovskou pravomoc. Takže zodpovídá si za přestupy, jako, jako dělá si v úvozovkách sportovního manažera přetváří si kabinu, zabírá si další a další prostory pro a tým a vlastně buduje to, co měl v Třinci, tak se snaží budovat v těch Pardubicích. Jo. A najednou můžeš, jasně může, jo, můžeš, můžeš, můžeš. To je ten hlavní rozdíl, co se děje teďka s příchodem Varadi. Hmm. Že se mění vlastně ty nároky, vlastně, které by měly být automatický a který tam vždycky, ale prosím tě. Jo. jo, tak teďka je to prostě, jo, samozřejmě. To je ten hlavní rozdíl, který já tam chci vidět. Jo. To, je, to je možná i ta přesně změna, ve který tam přišel Václav Hradě oproti Radimu Rulíkovi, který ho taky hrozně chtěli v tu chvíli, aby oni ho jakoby vyplatili z kontraktu v Mladé Boleslavi, Ale Radim Rulík tam nepřišel s takovým tím totálním sebevědomím, bude to podle mě, nebo to nebude. Jo A Václav Hradě si přesně říká: Michal, tohle to opravdu může dovolit. Hmm. Protože buď to mě chcete a. a se všem všudy. Se všim všudy a já budu řídit i autobus. A, a nebo mě nechtějte. A. Pardubice na to přistoupili, že takhle to bude podle vás radí. A podle něj se bude řídit teďka celý klub. Dobrý, tak když si zrekapitulujeme z vaší strany tu první šestku, tak jak ne skončí po základní části, ale tak jak podle vás skončí celá extra liga, tak jak byste to seřadili? Začneme u tebe, Michale. Pardubice první, Sparta druhá. Další čtyři? Další čtyři. Tam jsem... To pořadí se může lišit, ale já bych tam dal Vítkovice, Třinec, Kometa. A Tři, ještě No A, a šestý? To je Litvínov, no. Šestý s vodečtem nebo bez vodečtu? Budeme, budeme s tím jako predikovat? Musíme s tím predikovat, protože jsme my my se o tebe bavili celý ten to neumí, tak mě by to zajímalo, neumí, opravdu, jako, tam teda v tom případě vidíš. Já vystřelím na šestý místo Budějky. Mm -hmm. Co ty, Pavle? Já to vidím podobně, jen samozřejmě, když půjdu odzadu, tak 6. Litvinov, tam, tam, to, tam to je. A jako, já furt, jak, jak čekáš, že se to tam nějak jako semele v tom playoff, v tom semifinále, tak já si myslím, že tam se stane něco, že, že Kometa nenarazí na uh, Pardubice s Třincem, projde, projde do finále, takže já bych viděl, sorry, na Pardubice se Spartou. Já bych to viděl, že to bude Kometa nebo Pardubice titul hmm. a pak Sparta, Třinec, Pátý, Liberec, dává tě to Vítkovice. Počkej, to jedeš po základní části. Ne, tedy, konec. Jo? No právě já jdu do základní část. Já furt jedu v základní část. Já jsem to říkal, Ty se ptal, ale... Na titul, ale já jsem tady. se ptal na titul. Ale... Ty se ptal na titul. To no, titul... To v jednom se ptal na titul. Titul, já jsem myslel, že jedeme furt jenom v základní část, pardon. Uh, titul... Pardubice Sparta. já, já to vidím jako stejně. Já to vidím prostě, že, že rozhodnou u těchhle dvou takhle nabitek manšaftů vidím, že rozhodne fakt aktuální forma, rozhodne jo, jeden blbej gól, jedno zaváhání, něco takového rozhodne, takže tam bych to viděl jako... Něco jak semifinále Pardubky Třinec vlastně. Teď. Přesně tak, přesně tak. No a Dobře, tak vlastně tu šta, další čtyřku si dáme takhle, jak byla. No dobrý, tak ještě úplně na, na závěr se vám zeptám jako nějakou otázku, se kterou se můžeme těšit jako do toho zbytku sezóny. Kam se nejvíc těšit? Do zbytku, těšit? jo. No, zbývajících 52, <laughs> zbývající 52 kola a, a playoff. Hmm? Dobře. Ale <laughs> za, tím, za, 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 sebou hodně, víte? <laughs> už, už se zná <laughs> <se zna> název, <laughs> <se zna> název <laughs> playoff. Ne, ale kolika bude, bude takhle Kolika bude slovnej? Na, na, dva řádky minimálně. Já bych to posouval, tady říkali, to nás ty, náje, náje, ty ne, názvy, nás tak musí se... Může... zasponzorovat, aby my jsme to tady jako říkali celý, teda jako do té doby, jako já pro to nehnu brvou, ani náhodou. Ehm, každopádně teda se zeptám vás, kam se nejvíc těšíte, až si v té sezóně zajedete. A může to být klidně extra liga, může to být klidně prales, může to dokonce být i mimo Česko. Na, je. na hokej samozřejmě, jako nemyslel jsem do lesa. Tak to já se těším na zápas, chod česká třebová, až tam dám klobásu. A vezmu malého kluka takhle za ramena. Poprvé na hokej? Na to, to chodíme často. Už? No, to je rád fandí. Má rád bubeníky, víš. To je potřeba podporovat přes, přes tu hudbu k tomu. <laughs> to je fajn. No vidíš, že si přes ten catering do Litvínova na hokej. No tam má v plánu taky jedno. Litvínov, když jsme u toho byli, tak to si pamatuju, že vždycky jsme přijeli jako hráči, nevím, jestli to funguje doteď. A tam zase zaparkuješ přímo před kabinou a je tam taková ta ulička u Zimáku a tam je třeba pět stánků. Jo. klobásy. A ty klobásy, ty klobásy. to, jede ti to do kabiny prostě. A to bylo první, že jsme vyhodili Věci do kabiny, nějak jsme to jako rozházeli a šli jsme za těma stánkařema, protože když jsme odjížděli už většinou to měli zbalený. Jo, jo. A my jsme si rezervovali, pro Poklady. co si přijdem. Takže jako yes. ty jsi šel do zápasu naprosto spokojený, že zvěděl ty halušky, že ty halušky a ta obása, tam bylo všechno. Ne, takže ne, ne, takže ne, tak tak Litvajs no. nejvíc tam jeď. Tak a ty, ty, bys to měl mít rád, jako. Tak se... <laughs> Ta pojedem spolu. Dneska pojede je spolu do to žluto černý díl. Pojede spolu do Litvinova. <laughs> Pus jako, jako podkres bych dal Black and Yellow. Ale já mám nápad. Hele, jestli ten Litvinov bude v top 6, tak tam natočíme zimák Nebude. No ale když bude, tak natočíme zimák. to už je druhá sáska. Litvinově. ale. You know what it is. To není sázka, to je jako podstava pro ten litinov. Mm. <laughs> <laughs> Kdy jsi, jsi ještě takhle něco rezervoval? Jako vždycky všude jste si takhle Ne, nezervoval? ne, vůbec, to bylo, to jenom, bylo, ten to bylo bylo jenom No, většinou na tom hokeji jako často to občerstvení je takový, to jsou vymáchaný párky ve vodě, ten Litinov v tom byl takový hmm. dost jako specifický vždycky. No. Hmm. to se teda moc jako nepřesečel. Bych tak, ale tak uh, hokejový kluby se, zvedaj, se snažit. Oni se zvedají. Jo, já doufám. Já bych to chtěl teda tuhle sezónu si dávám za předsevětí to trošku víc projet, to hokejový prostředí, protože Párkrát jsem byl na tom oké, okay, docela mě to bavilo, musím říct, jako za svůj život. Oba dva zápasy se ti líbily, chci říct, tak jo. <laughs> jo. ne, ale jako, zrovna v tom Litvajzu to bylo skvělý. To byl vlastně možná poslední zápas, který jsem byl před covidem a myslím, že to byl taky ten klíčový zápas s Kladnem, který se vyhrálo v Litvajzu, no, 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 a to bylo, to bylo top to, to jako fakt byl super zážitek a hrozně to bavilo, pak mě to bavilo i ve Setíně, vlastně už během jakoby toho covidu, to taková první vlastně velká, to, a to bylo skvělý, to mě teda taky strašně bylo. Takže příští týden doufám, že se tam ty pár dubky a podíváme se, co je ten Hockey Town zač. No a s tím na tuto notu se loučíme v prvním zimákem nový sezóny vlastně už dá se říct v téhle té nový sestavě full. Já ti, Michale, moc krát děkuji, že děkuju. jsi udělal čas, že jsi se náma přijel. Díky moc, Pavle. Já taky díky. No, a jdeme na to. A jdeme na to. Já se moc těším, co nám tahle sezóna přinese a doufám, že se těšíte i vy. A těšit se můžete v pravidelnější podobě a doufám i na zimáky. A to v této sestavě možná, že to uděláme někdy special, možná, že to uděláme někdy live. Uvidíme, co nám to přinese. Matím bude do příště. To nechceš. A vy to rozhodně teda taky nechcete. Možná u Michala bych se dokázal představit, že to... Ne, nechcete. Ty tam máš toho bada z ale myslím, že to bříško jo, máš trošku menší. Mějte se krásně, poslouchejte Zimák, můžete nás hodnotit, můžete nám psát náměty na další díly, připomínky a všechno, co sám líbí a nelíbí. Mějte se krásně.